neznaj mě. Kdo to je, kdo to je, tak se na mě. Vítáme vás u prvního dílu našeho podcastu Rap Room. Já jsem Tadáš. Já jsem Dan. A nejdříve bychom vám chtěli ten podcast trošku představit, o co půjde, o čem se budeme bavit a jak vůbec vznikl. Tak vznikl na základě toho, že se my dva dost často bavíme o hudbě a myslíme si, že ty naše názory mají hlavu a patu a že neopakujeme názory ostatních. Samozřejmě, kdyby už existoval podcast, kdy lidé mají stejný názor jako my dva, tak bychom tady neseděli. Za určité období, nejspíše 14 dní, vyjde vždy velký souhrn všeho toho, co se stalo, a bude to takový velký pokec s náma o hudbě. Ale chceme do této diskuze zapojit i tebe, jako diváka, takže dokoukej celý náš díl do konce a pak nám napiš nějaký komentář a budeme si všechny pročítat. Budeme se nejvíce bavit o československém rapu, protože ho nejvíce posloucháme, ale když nás třeba zaujme nějaký zahraniční release, tak na něho taky můžeme zareagovat. Tenhle podcast je prostě náš, budeme se bavit o věcech, které nás zajímají a doufáme, že si to najde své fanoušky. Je to tak, pokud se budeme těšit na nějaký release, ať už lokální nebo zahraniční, tak na něj určitě uděláme first listen reakci, jak to má být, takže na to se taky můžete těšit. Nechceme si povídat jenom o tom mainstreamu, ale chtěli bychom vyzdvihnout třeba nějaký začínající artist, tak my budeme hledat nějaký začínající umělce určitě, ale s tím nám můžete pomoct hlavně vy. Takže pokud máš nějakého kamaráda, který třeba dělá hudbu a cítí z něho ten potenciál, tak nám ho napiš a my se na něho podíváme a můžeme ho zakomponovat do dalšího videa. V popisku videa máte naše sociální sítě, TikTok, Instagram, takže nám tam určitě hoďte follow a samozřejmě odběr na náš kanál, to nám strašně pomůže, fakt nám to hrozně pomůže a i like a určitě nech komentář, to je jasný. V popisku videa bude taky časová osa o všech probíraných tématech, aby to bylo všechno přehledný. A k dnešnímu videu, tak když jsme se bavili vlastně, co natočíme jako naše první video, tak nám k tomu dopomohl Spotify Wrapped, který nedávno vyšel a my to bereme jako skvělou možnost, jak se vám můžeme představit a ukázat, co posloucháme nejvíc, abyste se s námi třeba mohli stotožnit. Ale nebude to jenom o tom Spotify Wrappu, ale chtěli bychom zhodnotit celý ten rok 2024 v rapu a říct třeba nejlepší projekty, nejhorší projekty, takový naše největší zklamání a na konci videa možná můžeme říct nějaké očekávání na další rok. Je to tak. A my už se teda vrhneme na rap. Začneme mým rapem, tady někde mezi náma ho uvidíte. Takže já začnu umělcema, nebo minutama, to bude nejlepší. 46 000 minut, myslím si, že jako není to nějak hodně, není to nějak málo, je to takový jako střed. Určitě to není nejvíc, co jsem kdy měl. Já jsem měl asi 80 000 nejvíc, ale tak to je jedno. A začneme teď umělcema. První Viktor Šín. Jako fakt za mě Šín je taková jako srdcovka, je fakt jako dobrý. A kdo by to řekl, že? Když prostě je to jeden z největších interpretů tady u nás. Teď momentálně, když tady o něm mluvíme, tak dneska v sobotu, dneska je 7. viď? 7.12. má Viktor Šín O2 Arenu svoji. Je to tak. Myslím, že je vyprodaná, takže jako gratulace samozřejmě. Těšíme se na videa. Bohužel tam nestojíme, ale točíme vám tady podcast. Je to tak. A chtěl jsem říct, Tadášovi jsem říkal před podcastem, že se mi zdá, že Viktor Šín je takovej love brand, vlastně česká i možná slovenská. Že fakt ho má jako spousta lidí hrozně rádo a jo. Vidíme to na těch číslech, no. Je to tak, no. On prostě udělá, i když třeba vydá album, kde tolik těch bangerů jako není, tak... No ale jaký vydal bez bangerů album Viktor Šín? Žádný. On dává jakoby, i když ho třeba nemám rád tu Planetu opic, ani ten Impostor Syndrome, nemám to nějak v oběhu, ale prostě vidím, že ty tracky jsou bomby a že to jsou bangry jako. No je to tak. Teďko nedávno vydal album, že jo, ten Impostor Syndrome, jak už si zmínil. A za mě to album je jako od zhora dolů fakt jako dobrý. Fakt super zpracovaný a
Co k tomu víc říct? No, Impostor syndrom totiž, když on to dával snad Viktor na Insta Stories, co to jako je vlastně Impostor syndrom, tak je to vlastně, když ty si myslíš, že třeba jsi slavnej kvůli náhodě nějaký. Že třeba jako, že si to jako vyčítáš, že jsi slavnej, nebo jako já nechci kecat. Když tak nás opravte v komentářích. Ale že vlastně třeba čelí ty slávě kvůli nějaký náhodě prostě. Jo. A dobrý album vyšlo, kde vyšlo? Už to je taky třeba 2 měsíce, ne? Co myslíš? Impostor syndrom. Impostor syndrom. Já myslím, že je to měsíc, hele. Jo. Že je to teprve měsíc, no. Protože já to ve svých favorites nemám tak dlouho. A je to takhle. Tohleto album je za mě fakt jako super. Jako dobře, jak jsem mu říkal, dobře zpracovaný tohle, ale jako chtěl prostě podle mě poslat nějakou jako obrovskou message skrz to album. Jako nám, jako posluchačům, a já si myslím, že se mu to určitě povedlo. O svým stavu prostě, a taky v jedné písničce rapuje až to vyléčím, tak nebudu mít co psát, nebo nějak takhle. V pátkách, ne? Jo, v pátkách, máš pravdu, díky za opravení. No a prostě je hrozně dobře, má hrozně dobrý storytelling, což cením. Tím je Viktor Šín jako proslavený, se mi zdá, jako no, že, že umí udělat za prvý z každého textu jako banger a že má tu hloubku v těch textech, protože to není jenom nějaký jako hity, jako dělají třeba někteří ostatní interpreti, jenom hity, ale bez žádný jako přidaný hodnoty, ale Viktor Šín udělá banger a ještě to má přidanou hodnotu. Jo, já souhlasím s tebou, je to prostě... A dělá to vlastně každým trackem, jako je neuvěřitelné v tomhle tom. I na featech. Kolikrát za mě třeba nějakou prostě songu zachrání úplně Četa Machine, jo. To je úplně přesně jako, tak. To je úplně na jiném levelu. Přesně tak, fakt, máš pravdu. No. Skutečně. Takže Viktor Šín, tak nemáš žádnou v top 5, koukám. Nemám žádnou v top 5, protože Eggy to úplně obsadil. Eggy to fakt úplně obsadil, protože to jeho album to bylo neskutečný. Dostaneme se k němu. Na druhém místě mám Kanye Westa. To jako netřeba představovat. A vím, že hrozně lidí prostě od ty aférky nebo o těch aférkách ho hrozně hejtí. Ale já upřímně ho soudím hlavně za tu muziku. Protože to je to, co nás baví s Danem. To je, proč tu dneska sedíme. A jako když má někdo fakt dobrou muziku a dobře dělá takovýhle prostě blbosti, tak hlavně ho soudíme za tu muziku. Kvůli tomu, že něco udělá, tak mě to nedonutí ho přestat poslouchat. Když je fakt jako dobrý a slyším to z toho. Takže... Musíš dokázat odpojit jako tu osobnost od toho interpreta. Jo, oddělit to vlastně, že to můžou být 2 rozdílný, což už Kanye West, vlastně se už ani nemenuje Kanye West, už to jenom je. Jo, takže prostě je něco, co dělá a je něco, co dělá Kanye West. Sice teď ty alba poslední, co vyšly, tak jako nebyly moc dobrý na ty jeho poměry, protože on je prostě jako branej jako jeden z nejlepších rapperů na světě. All time, no. Goat. Prostě. Je luxus. Takže má tu laťku hrozně vysoko a vydal ty nejlepší vlastně rapový albumy a vlastně přidal do toho rapu hrozně moc, že jako nesvězl se jenom na nějaký vlně, ale on byl tou vlnou vlastně, ať už třeba autotune, že jo, a nebo prostě porazil takový ten gangsta rap, který tady byl do té doby a takže kvůli němu možná posloucháme za prvý Playboy Cartiho, Travise a ostatní. Kvůli Kanye Westovi. Je to takový teďka prostě. Přesně tak, no. Přesně tak. Je fakt jako skvělej, no. A dělá píčeviny, no. On je takovej, má bipolární poruchu, že jo? Jo. Jsem neměl to nějak jako v albumu, nějaký něco takového, nebo... já myslím, že to byl Kitsy Ghosts, nebo něco takového. No to je hodně silný track, nebo album. To album je silný, ale pak tam je ještě nějaký track, kdy tam má na tom napsaný jako bipolární něco. Možná se to jmenuje bipolar, ale nejsem si jistý. Zkuste nás opravit, když tak. Něco takového a právě v tom tracku nebo v tom albu tam ten message myslím předává. Nejsem si fakt úplně jistý teďkon, ale jo, myslím, že to tak je. Je to ono a jako... Má problémy prostě s komunikací trošku, no. Jo.
No, tak povídej. ale posuneme se dál. Mám tam na 3. místě Eggyho, jak jsem říkal. Krátký představení pro ty, který nevidí, kdo je Eggy. Eggy je letošní výherce The Mac v rap a za mě úplnej jako výherce všech The Mac, co byly do té doby. Co byly jako do tohohle roku. Bylo to neskutečný, já jsem se ho úplně zamiloval, to můžete vidět na tom mým rapu. A... Kdyby někdo nepoznal, tak první 4 písničky jsou jenom Eggy. Z Eggyho alba Pro Galbium. Pro Galbium je to tak. To vydal tenhle rok. A pak vydal ještě jedno Pussy to Sin, ale tam se mi jich tolik nelíbí, ale tohleto album, to Pro Galbium, je fakt super. Fakt neskutečně dobře zvládnutý. A v tom je hlavně to kouzlo, že si to všechno dělá sám. Master, beat a rapuje prostě. To je hodně dobrý. Od A prostě do Z dotáhlý do konce. No já, jestli by jsem mohl dodat něco, tak Eggy vlastně, mně se líbil, že i vyhrál, nezlobil jsem se, i když jsem byl tým Katanach, tak jsem se vůbec za to nezlobil, protože vlastně on je v té Doja Clan a já už ji registruju od klipu Zatímco vy, od Kokyho a Nicktenda, vlastně kde Nicktendo vlastně říká, že tancují jak Doja Clan. A tam jsem se poprvé vlastně dozvěděl, kdo je Doja Clan, nebo že tancují, oni byli i v tom klipu, že jo. A tam jsem poprvé, nevím, jestli tam byl Eggy, co jsem neregistroval nějak. Myslím, že tam nebyl v tom tracku. Ale od té doby a viděl jsem je v tom rapu, protože oni vydali vlastně to Anděl, ten klip, a to vlastně dělali lidi hlavně z Doja Clan, což mě ukázali, že asi mají nějakou vizi, ty lidi, že to jsou asi nějaký mladí talenti a jako jde vidět, že mají lásku pro to, co dělají a že jakoby mají velkou skupinu, že někdo dělá stříhá, někdo dělá jako takovýhle věci, někdo tancuje, někdo zpívá, někdo rapuje. Je to jako komplexní skupina a myslím si, že oni uslyšíme ještě. Doufám, že s těma penězma, nevím, kolik vyhráli. Myslím, že vyhrál 1 milion. Fakt vyhráme míč, jo. Ty jo. Tak když vyhrál míč, tak to si myslím, že je dobrý start kariéry. To bylo víc sponzorů, že jo. To je doufám, no. Doufám, že to dobře uchytí a celá ta jeho crew, no. No, samozřejmě, s tou souhlasím. Ještě musíme zmínit, že oba dva jsme na tom finále The Mac v rapu byli. Ano. Takže, ale my jsme jako nejeli spolu, ale prostě jsme se tam náhodně potkali. Takže to bylo takové jako super setkání a oba vlastně o tom tady můžeme mluvit. Že jsme tam byli, že jsme to zažili a Eggy je jako naživo, prostě na stage úplně jako neskutečný. Z těch tracků to tak jako není cítit, ale když to zandává na stage, tak je ta energie úplně neskutečná. Úplně to cítíš, jak on prostě je na té stage a posílá to na tebe. A já jsem byl i, jak měli ty battly ve Fuxu v Praze a to bylo taky neskutečný. To tam na sebe zandávali a to bylo fakt jako, to byl zážitek. No tam vlastně Katanach vypadnul, že já jsem teda byl, fandil jsem Katanachovi, dlouho jsem ho poslouchal, jako nebo poslouchám ho doteď, zaujmul mě tu jeho muzikou a tam vlastně vypadnul, že jo, a potom ho fanouškové vyvoutovali zpátky, že jo. Jo. Já myslím, že zaslouženě, že jako jo, byli to dva jako finalisti, prostě nejlepší, určitě, no. Určitě. A fakt tě baví nejvíc Eggy ze všech, jo? No tady vidíš ten rap. Jako není to tak, že mě teď momentálně mě nebaví Eggy jako nejvíc. Jako pustím si ty písničky, ale nebaví mě nejvíc teď. Teď mě baví nejvíc. Sheena tam mám tam Darevina, nový album, mám tam Ektora, nový album a mám tam ještě Iza z PTK Painkillers. Tyhle ty alba teďko nejdu. OK. Přesunu se dál na Rohonyho. No Rohony byl pro mě tenhle ten rok takový jako začátek. Začátek tohle roku prostě byl ve znamení Rohonyho. Jo, přesně. Řekl to úplně přesně. Protože já jsem měl Rohonyho všechny songy furt, jak vydal to album Superfly, to bylo na mě jako nejlepší album, co jsem slyšel od něj. Neskutečný. Teďko má vydat nový. O tom jsme slyšeli, ano. Slyšeli jsme to, teasoval to hodně, takže si myslím, že do konce roku by třeba vyjít mohlo. Uvidíme. Já jsem zvědavý, protože, aby ho to třeba nesklamalo, protože si myslím, že teď má čísla obrovský, jako neskutečný. Má. A že se bojím, že to třeba tím novým albem nedokáže, jako zase si nazbírat tolik jako
poslechů a že to nebudeme takový čísla a že ho to trošku demotivuje možná. Protože jako má tu laťku až moc vysoko jako nasazenou. No to asi ano, ale no jako co dokázal Letnou, co dokázal, jak tam mám písničku U hřiště 380, tak tam má taky nějakých 8 milionů, Letná má 11-12. To jsou neskutečný čísla na takhle malýho prostě rapera, který vlastně vybouch na zimu minulýho roku, si myslím. No, podzim, zima, minulý rok. A přetrvalo to až jako do tohohle. Do půlky, podle mě. Prostě pak, protože pak koncertoval a tolik jako nevydával nic. Takže je pochopitelný, že teďko na podzim, na zimu teďko toho vychází samozřejmě nejvíc. Teď nám vyšlo spousta alb. Jo, já už jsem zmínil nějaký. Vyšlo nám vlastně Viktor Šín, to začal, pak byl Ektor, Painkillers, teď Smack s Pímanem, že Champions League. Zmínit. To tam mám ještě taky. V tom Champions League, to určitě. A co ještě vyšlo? Ještě něco vyšlo? Hlavně tyhle ty. Co jsme my poslouchali? Já ještě toho Darevina jsem... A teď jsme na něco zapomněli úplně velkýho. Určitě. Já jsem úplně jistý. Ale ještě toho Darevina, no, toho tam mám taky. A to mě docela baví. Jsem ho znova objevil po nějaký době. Takže takhle. No. A posledního mám Kalina. A hlavně protože vždycky je s někým na featu. Nevím, jak je to možný, že ho tam mám. Měl tam být podle mě někdo jiný, nevím kdo. Nevím, koho bych měl 6. Izomandiase? No, možná jo, kvůli tomu novýmu. No, tak vydal Windows Shopper, že jo, ty si říkal, že jsi poslouchal. Jo, to jsem poslouchal nejvíc, protože ta holka v tom, nevím, jak se jmenuje, myslím nějaká Kolínková, něco takového. No on to dával na Insta Stories, ona to snad není žádná zpěvačka nebo reperka a že to je jenom nějaká jeho kamarádka, ale myslím, že ji někde označoval, no, nepamatuju si teda. Já si to taky nepamatuju, ale myslím, že se jmenovala Viktorie Kolínková, nevím, proč mě to utkvělo v hlavě, ale jo, asi jo. To byla nejlepší písnička od ní tenhle rok, 100%, protože ta holka strašně dobře doplňuje v tom tracku, úplně jako pecka. Sice to je skopírovaný úplně track, no, od jo, 50 Centa. Jo. Je to úplně, vlastně já jsem jí teda neznal, omlouvám se, ale neznal jsem jí a když jsem si ji pustil pak, tak vlastně to je jakoby hodně velká kopírka, no, jako hodně velká, no, že jako fakt to je jenom řečeno nebo odrepováno česky. A jinak, no, trochu. No, je malinko, no, jako, no. Ale ten refrén je fakt stejný, no. Je to stejně udělaný. To je prostě, nevím, jestli to myslel jako referenci celkově asi na ten jo, track. jako dělá se to, jako já nehejtím to, jako taky jsem si pouštěl ten track, ale že to je prostě, že to není nic originálního. No, jako není, to víme, ale stejně, měl to boom. No a co jsme viděli dneska na Insta Stories od Kalina a Viktora Šína? Viděli jsme novou příchuť Popstarty, taky vám ji sem hodíme. Mango Maracuja. Ano, a asi to je spolupráce, si myslím, že s Viktorem Šínem. Jo, tak to jsou kámoši už dneska, takže... Ale jako bylo by to vlastně hustý, kdyby se dělo to, že má třeba Izomandias svůj, nebo Stein, cool, prostě, nebo takovýhle rapery, že by dělal prostě kolaborace s těma raperama. Jo, to bylo aby to nedopadlo jako Tary Drink. Fizzy Drink taky. Ale napište nám do komentáře, jestli byste chtěli, aby jsme natočili ochutnávku nového Popstarty. Protože já jsem teda měl oba druhy, jsem ochutnal, já nevím, jak jsi na tom ty. Já jsem taky ochutnával oba dva, no. A jako minimálně mě to zajímá. Jak ti chutnali vůbec? No, ta klasická broskev vanilka, jako dobrý, asi 6 z 10 prostě jako. Jo. A máta jahoda, to bylo horší, si myslím. Bylo to horší, nebo jako, ale jako povedly se ty chutě, jako mě překvapilo, že v tom broskev vanilka tam byla i trošku cítit ta vanilka, že to nebyla jenom broskev a jako já jsem fanoušek toho, že neudělají třeba alkohol repeři, ale že udělají prostě jako tohle stano. Jako když Tary Drink, to je, Tary je jako kapitola sama o sobě, protože on třeba dělá teď cukrovou vatu. Chápeš? On měl celý kanál založený na tom, že se děti hejbaly a prostě jako byly aktivní. Jasně. Stay active. A prostě pak Taras Povorozník udělá cukrovou vatu pro děti.
Hele, jdem od tady pryč. Jdem od tady pryč, no. Ale napište nám do komentářů, jestli byste chtěli ochutnávku novýho Popstarty. Jo, jak bude možnost, tak bychom to natočili. Už jsme nakoupili, no. Plata. Tak, Uvidíme. a chceš ještě něco doplnit? Já si myslím, že to je všechno. Možná ještě k tomu Kalinovi, jak tam má prostě ty, jak jsem říkal, ohledně těch featů, tak třeba s Ektorem měl feat, i Zem měl feat, myslím, ten rok. Zkus mě doplnit, jestli ti někdo napadá. Kasanova Bulhar, což byl jako neočekávaný feat, nikdo to nečekal. A objevil se Killin u Kasanovy Bulhara na novém albu Swag Side Story, tak tam má nějaký na 3., 4. tracku, tak tam je s Killinem, no. Tak tam a má ten track docela čísla, nebo jako docela to jde. Já jsem to slyšel možná jednou, hele. To album celý od Kasanovy, takže... No ještě si to probereme, no. Ještě to probereme, to je jasný. No to je asi všechno ode mě a přesuneme se na ten tvůj rap. Dobře. Tak já si ho tady nakliknu, no a už ho můžete vidět. No, já mám prvního Izomandiase, no. Asi si myslím, že to je bezkonkurenčně na prvním místě, protože jsem na něm měl nějaký 11 000 minut. A u Nichternal, který je na druhém místě, jsem měl třeba 7 000, takže fakt jako bezkonkurenčně první místo, nejvíc ho poslouchám a myslím si, že letos zažil skvělý rok pro Izomandiase, ať už v číslech, nebo tou jako i kvalitou té muziky, co vlastně letos nám vydal a začalo to vlastně úplně za začátku roku, tam vydal Puf Puf Pass single, který jsem si taky určitě jel a poslouchal jsem určitě tracky ještě ten rok z Zpátky na svou planetu, z Izomandias 2, takže určitě to album za to taky může, že to je na prvním místě Izomandias. A no teď vydal to Painkillers z PTK. Teď vydal to Painkillers, no, z PTK, dlouho očekávaný, že jo. Už to natýzovali 2. července to vyšlo, si myslím. Myslím, že jo. Nebo nějak prostě začátkem radši, aby jsem řekl. Byly tam ten No Sleep Gang, pak tam bylo... No Sleep Gang a Get Low, to vydali dvojklip a oni to tak jako zpromovali, že vlastně Izomandias měl vydávat single a Patrik měl vydávat single a oni pak dali post, že fuck it, uděláme to spolu a jsou vlastně na featech a tohle a udělali dvojklip na kanál Milion Plus a merch na Iced Out. Takhle mají rozdělený aspoň jako tam už na konci, vlastně jak skončí Get Low, tak tam na konci už je Zapal do Fire, teď už známe jméno toho tracku, ale tam na konci byl snippet, Zapal do Fire, a tak už jako lidi, kteří trošku tušej, tak už jako mohli očekávat nějaký album, nebo aspoň nějaký projekt společný. A dlouho jsme čekali, oni to jako furt tak jako pod pokličkou to nechávali. Jo. A netýzovali to moc. Jasný, nějaký fotky a tohle z toho. A pak nám vydali Painkillers, no. Vydali krásnej, nejdřív to začalo tracklistem na hraníčku, který je fakt hezký. Možná si k Vánocům ho možná i koupím, protože se mi fakt líbí. A s tracklistem a tak tam už jsme to měli potvrzený. Jo. A vydali to a já jsem spokojený, no. Určitě jsem to poslouchal, ale nemyslím si, že to je kvůli tomu, tady, Izomandias na prvním místě, protože to vyšlo fakt nedávno, před rapem, že si myslím, že to ještě jako nepočítali. No, to vyšlo 14 dní zpátky, no, to tak jako vychází asi. Asi nějak tak, no, že to ani ten rap nezaregistroval, ale určitě, co tomu dopomohlo, tak to je EPčko Paranoia, nebo my jsem to možná řekl, že to je takový projekt. A ten byl skvělej, opravdu. Tam mám rád písničky. Úplně poslední se Šimem, tak to je opravdu banger. Ale nejvíc jsem poslouchal písničku Chceš to fakt, nebo jen asi, což je nezmástrovaná písnička. Má to asi fungovat něco jako skit. Asi jenom. Asi ano. Ale ten track mě tak dostal, protože to je, jak kdyby mi to fakt říkalo, jak kdyby jsem byl v tom studiu a tam rapoval přede mnou prostě. Je to takový dirty sound, prostě je to a je to fakt no, jako jak to není zmastrovaný, tak to je to hodně autentický a vlastně jsem to rád poslouchal, ten track má prostě 48 sekund, je to krátký, nebo minutu, nevím, jestli takovýhle. Taky myslím, že něco takovýhle, no.
ale vlastně zblížilo mě s tím Ozymandiasem. Jako, fakt mám rád ten track, no. A poslouchal jsem i ostatní, je tam asi nejznámější Až bude hořet, až budu hořet, nebo... Až bude hořet. Až bude hořet, ne až budu hořet. Až budu hořet, A tam je Viktor Šín a Hard Rico, náš oblíbený umělce letos, že jo? Jistě s nejlepším albem. S nejlepším albem. Ale byl tam i Viktor Šín, takže ten track prostě bouchnul, má hezký čísla, celý to EPčko má hezký čísla, já jsem to taky poslouchal, Paranoia, stejnojmenný single z toho projektu, tak tam vlastně pozval Avengers. Mně se líbí, když Ozymandias takhle jako povolá a má třeba na featu 6 lidí. Jo, ten jo, to mě fakt baví, to se stalo, můžu se teď z paměti Boží mlýn melou z Kruhy a vlny, 217 Twins Edition, jak se jmenuje. Jo, něco takového, Twins Edition tam je, no, to vím. Něco takovýhleho a tam je vlastně Boží mlýn melou remix a tam je prostě třeba 7 lidí na tom tracku a je to, baví mě to. Jak se tam hodně střídají, tak je to dobrý, je to úplně jako takový náhled prostě, jo. Není to jenom, že prostě se poslechneš feat jedním se 2 lidma, ale tohle je prostě, že každá část toho tracku je prostě jiný ten interpret a působí to tak, jako kdyby každý ten interpret měl stejný beat a že zarepuj a ukaž prostě, kdo je nejlepší. Přesně tam se jakoby porovnají všichni a vidíš je prostě. A že si každý na to může najít prostě tu sloku, protože tam je fakt hodně a všichni dají jako skvěle vždycky. Jako, většinou tak bývá, no. Jako fakt, i když tam prostě přivolá lidi, se kterými třeba normálně nespolupracuje, tak prostě všechny dají dobře. A kdyby se fakt snažili. Jo. Jako uděláme to radost vždycky. Mně taky. Tyhle tracky jsou super. No. Uděláme to radost, no. A proto je teda Ozymandias na prvním místě u mě, protože letos měl skvělý track. Ještě teda dodám, že vyšlo Narcos, což je nejhranější track na Spotify letos. Jo. A tam je samozřejmě na featu Ozymandias a to byl největší track. Na featu? Na featu. No, jako na featu Ozymandias, ale že ten track měl největší čísla, že jo. Tak on to vydal to Rico, že jo? Ano. Já jsem na tom byl live, já jsem byl poprvé, když to hráli na Kulinu, což je bylo v Kolíně, nevím teď datum, to si nevzpomenu, ale byl jsem na tom poprvé live a zandávali to tam fakt dobře. Bylo to fakt dobrý. Jako taky ta energie z toho tracku a kompletně prostě to zpracování a ta message, to všechno dohromady, až když je před tebou na stage a prostě jede si to. A je tam ta atmosféra, že jo? Jo, je přesně takhle, o tom mluvím. Je tam ta atmosféra jako nepopsatelná vlastně. Jo, bylo to úžasný. Jo. Že vždycky na Clashku říkají, že tam je extrémní atmosféra, prostě, že to tam každý prožívá, víš co, a že to má kouzlo pak to místo, vlastně, že jako jak kdyby každý vyzařoval nějakou energii, víš co. A potom, když tam je hrozně moc lidí najednou, tak jakože to fakt jako má na tebe vliv. Je to hustý, no. Je to tak. Na druhém místě mám teda Nechtenda, což je prostě blbý, jako nejsem s tím spokojený, protože nemyslím si, že jsem ho poslouchal až tolik. Ale mám ho tam... na druhém místě. Přesně tak, protože prostě je to Nechtendo. Je to furt Nechtendo. A má za sebou takovou diskografii, jakou má. Já mám vlastně v oběhu, v playlistu, furt mám písničky z Fata Morgány, Lunazaru, Restartu, anebo i starší Gold Kid at Gold Seago. Fakt. Ty jsi říkal, že máš rád Savanu, to je Gold Seago. Jo. To je skvělý track. Savana je skvělý track. A Frank Wild. Tak, kde je dneska Frank Wild? Tak. Další feat někdy s Nickem? No to už ne, to už nikdy se nestane. Jako. nestane. To jako on už jako našel, co chce dělat, si myslím, no. A tak on si asi myslím, že vydělává prachy, no. Jo, jako rap mu nešel tolik to penězma. nejde. A teď prostě vydělává, no. Jako... Bunny hop prostě, no. Bunny hop. No. Hafo. Hafoha. No, to je... No, takže Nechtenda, takže mám ho tohle letos vydal. V Gastro nejsou lidi, vydal vlastně 2 projekty, vydal 777, což je takový EPčko, jako vlastně je hrozně zapamatovatelný. To celý EPčko, že jsem nezapamatoval vůbec ani jednu písničku z toho. Jo, že za prvý z něj všechny hrozně podobně, což je problém, oni jako lidi říkali, že to je nějaký Carty sound, což jako, já jsem to v tom moc jako neslyšel, ale tak jako to je jedno.
ale ty písničky, je tam Balík, je tam, není v tom Randall je docela dobrá písnička, jako aspoň na shows jako fungovala a jako je to dobrý track a tam byl jenom remix, ale celý to EPčko prostě, vlastně jsem si na to málem ani nespomněl. Jo, což je asi bída, no. Mám to stejně, no. Mám to stejně, protože vůbec mě to nepřišlo jako něco, co bych si znova jako poslech. Co bych si poslech víckrát a řekl si, jo, to je banger. Ne. A to v Gastru nejsou lidi, jako dejme tomu, pár tracků tam jako bylo docela dobrých. Já jsem měl nejradši Kung Fu s Sheenem, to bylo za mě jako nejlepší. A protože to ten Sheen tam taky docela jako zachraňuje. Nevím, prostě bohužel Nintendo neměl svůj rok podle nás, no. Minimálně teda podle mě. No určitě, no, já teda minulý rok vydal Nintendo, za mě teda aspoň, ne podle lidí, očividně, ale podle mě dobrý album Pattern, teď se omlouvám, měl jsem trošku brain lag, a Pattern vyšel a to byl jako skvělý track, nebo skvělý album s Nobody Listenem, Mám rád, když se Nobaďák připojil k Izomandiasovi a udělal Jaden Again mixtape, což prostě mixtape už se moc nedělají, jako říká i Viktor Sheen v novém albu, pokud se nepletu, tak mixtape už se nedělají moc a ne aspoň dobrý teda, ale Jaden Again, když vyšlo, tak mám tady CDčko, dokonce jsem si koupil jako první a za mě hodně dobrý projekt a určitě i z toho nějaký písničky mám, že poslouchám. Ale letos vydal Jenom to Gastru nejsou lidi a to já jsem na každém... Ještě to 777. Na každém projektu, ano, a tu jsem zhodnotil. A v Gastru nejsou lidi je projekt, i když ho hejtím, tak se snažím z každého alba si jako odníst vždycky na každém albu teda, aspoň u mě, když ho poslouchám, tak i když je nejhorší, může být co nejvíc špatný, může být, ale aspoň třeba 1-2 tracky z toho alba vždycky si poslechnu. Je to fakt u každého alba, to takhle mám, že nemůžu říct, že celý projekt, všechny tracky jsou na piču. Nejsou. Jo? A tady v Gastru nejsou lidi, jsou tam ještě řeknu, Nintendo říkal, že to je sbírka jeho nejlepších tracků za 2 roky. To mi nepřijde. Sbírka nejlepších tracků za 2 roky. To podle mě vypadá jinak. Tak. Takže pokud je tohle z toho, z jeho nejlepší věci za 2 roky, tak je cooked. Tohle není podle mě... Nepředstavil se nám. On už se nám dávno představil. Neukázal nám, že že to pořád v sobě má, jako, že to dokáže. To album prostě minimálně to v Gastru nejsou lidi. Hrozně to jako hypoval, ale očekávání prostě je jako realita. Fakt jako očekávání bylo fakt velký a realita byla fakt jako špatná. Bohužel, mrzí nás to jako. Mě vždycky mrzí i když vždycky Bulhar, to mám vždycky u Bulhara, že se prostě těším na Bulharův release, protože si říkám, tyjo, on mě překvapí, píču. Někdy mě nepřekvapí, ale vždycky mám ty očekávání a ty očekávání možná někdy zabijí tu realitu trošku. Ale chci říct dobrý tracky z toho alba, tak řeknu určitě Poppins, což mě překvapily tam Liquidy, prostě mám rád D&B tracky hodně a oni to docela umějí a s Izomandiasem prostě skvělá chemie, extrémně dobrá a je to extrémně dobrý track a baví mě, pouštím se ho doteď, mám ho nějak třeba top 20 si myslím nejhranějších tracků a potom ještě bych určitě z deluxe toho alba tak bych vypíchnul Manifest, což je zas poslední track, jako Poppins. Poppins je taky poslední z té originální verze a Manifest je poslední track z toho deluxe. A tam se mi líbí, že jsem konečně dostal od Nintendo nějaký jako hlubší text. A možná, že mě stačilo i tohleto, aby jsem byl spokojený, protože jsem to dlouho nedostal. Jo, protože ty tracky jsou hrozně... Já neříkám, že ty tracky jsou špatný. Jo, já bych jim nedal třeba 2 z 10, 3 z 10, ale je to 5 z 10, je to prostě mid. A to přece u tracku nechceš mid. Nechceš mid track. Chceš, aby ta tvoje skladba vyvolala nějaký emoce, ať už prostě smutek, radost, všechno. Chceš ty emoce z toho cítit. Ale když prostě ten track je 5 z 10,
tak je pro mě úplně prázdnej. To jsou třeba nějaký ty hity, jako, ale Nintendo nemá hity moc teď. Teďko ne. Je to škoda prostě. A prostě nejsou moc hluboký, no. A já rád si čtu mezi řádky. Jo, mám to stejně. Když někdo fakt dá jako hluboký text s velkým významem, tak se prostě kolikrát, když si doma sedím, dám si sluchátka, poslouchám to a cítím a slyším, že tam je opravdu nějaký hluboký text, tak mě to úplně vtáhne. Fakt mě to úplně vtáhne a dokážu jako bejt tím trackem v uvozovkách. Vcítit se a být jako empatický. A to je, proč milujem oba dva hudbu, Přesně protože tak. prostě to vyvolává emoce. A tyhle ty emoce máme, minimálně já mám úplně jako nejradši. Když někdo fakt dá hluboký text, který je procítěný, perfektně zpracovaný, jak po všech stránkách, tak je Ale to celý teda banger, tak... Musím říct, já teda u toho tracku nemusím mít ani někdy hluboký text, abych z toho cítil jako emoce. Jako ne vždycky. Jo? Protože třeba odpíchnu se od... Musí to prostě být, jako ten track musí padnout prostě. Já vím, že to jako ty lidi, když to nahrávají, jako, tak to třeba neslyšejí. A třeba jako Nintendo, když je ve studiu, tak všichni mu říkají, že to je banger jako hrozný a že tohle z toho. Což je fajn prostě, jako jo. Doufám, že mu nelžou, jako. A že jako, že ho takhle podporujou, ale potom prostě vydá takovýhle písničky, který jako No, prostě bohužel. Ještě teda se vrátím k tomu, co jsem chtěl říct. Jsem odskočil, omlouvám se, no. Dobrý. Chtěl jsem říct, že k Izovi a PTK, album Painkillers, jak jsi říkal o tom hlubokém textu, že ho nepotřebuješ tak jako já toho taky tolik nepotřebuju. Protože třeba track KSN, tam doslova říká větu prcám na hluboký text. A ten track je za mě nejlepší z celého alba. Protože až teda na ten konec, kde PTK hodně, až podle mě až moc opakuje bars prostě nevezmu tě z klubu domů. Což dobře, dám tam 2, 3, OK, ale on tam dal jako podle mě 6, 7 jako řádku. On to trošku změnil, že jo? No jasně. A potom jel jako trošku, no, jako mně se to líbilo, ta reference trošku, mně se líbilo třeba z Láska a bolest, jak bylo v Gremlin tracku, tak tam bylo reference na Láska a bolest, nebo jako tam byla ta část, že jo, kdy tam Izova část, Láska a bolest. Ale to je dobrý, že se o tom se bavíš, o tomhle tom, protože na Gastro nejsou lidi je track Cigareta, což je jenom přebraný feat, který dal jako Orionovi a na prostřený stůl, se jmenuje ten song, si myslím, že jo? Myslím, že ano. Nejsem si jistý, ale teďko. Ten feat, co tam dal Nintendo, tak si dal do tracku Cigareta a je to fakt řádek pořádku. Jenom změněný beat a on tam odrepuje celý track, což teda je jako, nevím, pro mě to je úplně jako, že se na to vysral. Jako úplně, že se na to vysral. Mohl dát spousta jiných tracků a on dá prostě feat. Chápu, jo, dělal to Izomandias mixtapeu, jo, ale na tom je postavený celý ten mixtape, jo, že prostě má třeba featy, dá jedinýho beatu a udělá z toho trošku jinou písničku a dá to do mixtapeu J. Again. Tak doslova se to jmenuje mixtape. Jo. Nebo je to mixtape prostě. Víme to. To je vlastně podstata celého toho mixtapeu. Ale Nintendo, když to dá a ještě prostřený stůl je fakt banger, vyjebaný banger. Poslouchal jsem to, měl jsem to rád a když jsem to teď slyšel, úplně mi to znechutilo ten track. Byl jsem na to nasranej. To jsem rád, že to zmiňuješ, to by jsem zapomněl. Úplně jak mě to nasralo, že to je prostě z toho featu, tak jsem na to úplně zapomněl. Jo, ono to totiž může působit, jak jsi říkal, že už to jako nechtěl ten člověk dělat, že už jako přesně tak, to nechtěl jako dokončit, nebo nevěděl, co tam má dát, tak řeknu, jo, udělám referenci a pozměním tam něco. A jako, dobře no, tak udělám jednu, nebo krátkou. Ale prostě když udělá, ano, přesně tak, jak jsem říkal. Když třeba Patrik udělal to z Nevezmu tě z klubu domů, když z Lásky a bolest tam byla jako reference, bylo tam kousek tracku, vůbec mi to nevadí. Dá to zase jako tomu tracku, to dá trošku nadechne ho to prostě, nebo jako, jak jsem to řekl, prostě oživí to tak. Oživí to ten track, ano, přesně tak. A vůbec mi to nevadí, ale když on vezme ten feat, na konci jsou třeba 3 slova jinak. Ale prostě jinak celý ten track je prostě ten feat vyjebaný. A postralo mě to. Takže prostě už pryč od Nintendo
a chci se přesunout k mému třetímu místu, což je Smack, za kterého jsem moc rád, že je na třetím místě. Mám to souhlas. Jelikož, no i když Smackův rok, teda ten není moc šťastný teda, no. Byl hodně hektický. Byl hodně hektický, hodně věcí se stalo, on vlastně ohlásil konec kariéry rapový. A to mě teda jako zasáhlo, nebo jako on teda, nebo nejdřív, o čem jsme slyšeli teda o Smackovi ten rok, tak byl za první v Puff Pass na featu, úplně na začátku, ale mohli jsme ho vidět, kdy se jakoby trošku sneak dissovali s Ektorem. A byl to vlastně beef o tom, že Ektor se divil v podcastu Ládi Sinaje, že nedostává žádný anděly a že už je na scéně prostě 15 let a má čísla a tohle a nevyhrál ani jednu sošku. A jako potom poukázal na Smacka, který říká prej, že jako pro ty sošky chodí jenom kokoti jako a že to nemá žádnou cenu a potom si to jde vyzvednout jako tu cenu, jako jo, že si to jde na předání. A tak Smack mu jako odpověděl, že si vyzvedává ty ceny, protože je skurvený winner. Jo. A pak tam byl ještě nějaký trošku diss na X-Ops od Ektora na tracku, jsem slyšel. A pak tam nějak Lukáš Fajk dával, že nějaký bomby a takovýhle, že týpek dostane facku a ukončí kariéru, no místo takovýhleho, jako něco o facce. Nevím, jestli se něco stalo, jestli dostal Smack někde facku, jako. Taky nevím. Nebo tohle to. Jestli to víte, tak nám napište do komentářů, rád se přečtu, jak to vlastně doopravdy bylo. Ale žádný fake info, jako, ne jak na TikToku. Tam vždycky jsou experti. No taky, prosím tě. Tam jsou experti, u všeho byli a mamka pracuje v Epic Games. No samozřejmě, přesně. Mamka pracuje tady a táta je CEO YouTube a jistě. Jo. A takže takhle. A teď hlavně vydal teda o Smackovi, aby jsme se v něm bavili, ne o beefu, nechci se bavit, protože ho mám fakt rád Smacka. Je to asi za mě nejlepší český MC, určitě v tom, no, nemusím to ani nic říkat, prostě je za mě nejlepší český MC. Jo. Ještě promiň, že tě přerušu, ještě se vrátím, protože jak oznámil ten konec té kariéry, tak všichni, že co dál. On pak myslím dával jenom, že ještě bude koncertovat, takže nějak pak jako koncertoval tamhle to a pak dostával hrozně hejtu, jakože oznámil konec kariéry a ještě dostával hejt za to, že prostě koncertuje a tohle, myslím, nejsem si teda úplně jistý. A on pak dal nějaký storyčko nebo tohle a říkal, že za prvý nikdy neříkej nikdy a za druhý, abyste se neposrali. Jako vzkaz všem hejtrům a takhle. Jo. Takže takhle. A co k tomu ještě dá říct? Za mě měl Smack docela, teďkon ke konci, jak vydal teďkon to album s tím P-Manem, fakt jako super. To se chci k tomu dostat, protože to je za mě hodně kvalitní projekt. Jo. Hodně po dlouhé době, no jako nebudu za z toho dělat to, ale cítím z toho tu kvalitu, cítím se, že si dali záležet. On teda Smack jakoby skončil s rapováním, ale neřekl, že končí s muzikou jako s grimem a takhle. Že chce být jako prostě furt je MC Smack. Jasně. Jo. A teda to nový album je hodně grimeový, jako jde to tam hodně cítit. Ale trošku se mu to nepovedlo, protože ještě vydal vlastně Mezcal, což je teda drum and bass track, tak to jako nemusím říkat, že to je nějaký rap. A což je teda povedený single, to je jako... Já jsem byl v Praze v Holešovicích na jeho koncertu, kde vlastně dával poprvé snad Mezcal a dával to snad 3krát za sebou a jako musím si to pochválit, je to jako skvělý track, rád ho poslouchám. A pak ještě dal feat Joshuovi ze CMD Squad. Jo. A skvělý track a tam teda to je rapování, jako, jo, tak jako tohle to sice teda Smack dodal na Insta Stories, jako, že to dal ten feat jako někdy na začátku roku. A jako to je takový, že jako se musí furt na Insta Stories jako obhajovat nějak, jasně, jako... Víš co, dal jako docela post jako takovej, ale jo, tak jako já věřím, no, jsem zvědavej, co od něho uslyšíme teď, jako. Jestli jako přestane trošku, jestli se dá, jakoby, protože si myslím, že se zasnoubil s tou Clarissou, se kterou je, protože už se o ní baví jako o snoubence, takže samozřejmě gratulujeme.
Samozřejmě, to je jasný gratulace. Gratulace a je to skvělý pár, já jako je mám hodně rád. Ten pár a doufám, že jim to vydrží a že budou mít svatbu a že budou mít děti, to se o tom taky zmiňuje vlastně Smek v tom vyjádření a jsem zvědavý, kam to Smeka jako zanese tento. Teď teda to nový album, i když máme ho rádi, já teda můžu vyzvihnout Politici, Ice a můžu říct My G, což tam se urval Smek jak blázen. To jako ten track musím doporučit, tam jako je skvělý track. A celý to album je dobrý. A zní to celosvětově. To se mi jako líbí, že to prostě i kvůli té angličtině P-Moneyho, tak i že Smek tam rapuje někdy anglicky, tak prostě to zní fakt celosvětově. Jo. Ale nikdo to neposlouchá. Úplně to vyhořelo ve streamech. Prostě nevím proč. Proč tyhle ty fakt dobrý tracky a fakt dobrý releasy prostě nikdo jako ne, že neposlouchá, ale jako ne tak ocení mi přijde. No neocení, no. Je to a jako škoda. on Smek celkově je docela dost málo poslouchaný a kdyby nebyl další rok, tak si myslím, že je ještě níž, což jako nepochopím. Taky ne, no. Což nepochopím, protože on má tu kariéru a je to skvělý rapper, no. MC. Tak, na 4. místě mám Shimiho, což je jediný Slovák, kterýho tady mám a Shimi je můj hodně oblíbený slovenský rapper. Nemůžu říct, že to je Rookie of the Year, protože jako už má za sebou jako pár let a já taky už ho poslouchám pár let. A Shimi si zasloužím tohle místo, myslím si, že i kvůli desce z roku 2022 což je za mě jeden z nejlepších releaseů toho roku 2022 a beru to skvěle, natahal si tam na featy jako největší jména vlastně československé scény. Byl tam Viktor Šín, Nintendo, Smek právě, Izomandias, Separ a takovýhle. A mně se právě líbí na Shimim, že si dokázal natáhnout takhle velký jména na feat, ale dokázal je dorovnat vlastně v tom rapování, že nebyl zastíněný tím featem. Že prostě dokázal jim oponovat, nebo jako není to samozřejmě souboj, ale dal velice silné sloky do těch tracků a má talent na to psát texty, je mladý, takže má před sebou, jako myslím si, že hodně dobrý muziky, nebo jako do budoucna, že jo? Jasně. Má před sebou hodně muziky, omlouvám se, moje slovní zásoba je trošku debilní, no. Tak nevím, málo čtu, to má taky, málo čtu, musím víc číst, aby jsem pak uměl mluvit. Nedá se nic. Shimi a letos vydal Benihania, což je release. Teď teda teasoval, nevím, jestli se zaregistroval, tak teasoval nový album Yolo, který jako mělo vyjít v ten den. On dával i livestream, kde byl trošku jako nějaký, a byl asi zkouřený jenom, jako jo, ale byl někde ve studiu a on říkal, že vyjde o půlnoci Yolo. Dal tracklist, všechno tohle z toho, bez featu teda, jako, že dal jakoby, že aby jsme si domysleli featy, jako, jo, že to bude překvapení. A nic nevyšlo. A druhý den nic. A pak dal jenom Insta Stories, že jako streamovací služby ho nějak to, nevím, jestli to byl jako nějaký rollout na album, jako, nevím, bylo to trošku zmatený, jako, nevím, jestli to měl hrozně promyšlený nějak a jenom jsem to akorát já nepochopil, ale přišlo mi to trošku zmatený, no. Ale Benihania, to album, ne moc dobrý za mě. Samozřejmě jsou tam i dobrý tracky, jak jsem říkal, vždycky se najdu na každém albu dobrý tracky a ty dobrý tracky jsou Magma, což je Champagne Showers, kde je Tia Sofia, která už je i na You, tam mají skvělý track, fakt skvělý track, Love Song, prostě skvělý track, byste si ho pustit. A tady má teda Magma ještě s Ego tam je, z Kontrafaktu. Jaký máš názor na Ega teď, co dělá? Proč se mě na to ptáš, Dané? Nevím, jako Ego mě teďkom poslední dobou strašně zklamal z toho důvodu, že já jako nevím, co k tomu mám říct. Prostě mě strašně zklamal, jako nevydává nějaký jako extra dobrý tracky. No to my jsme se bavili. Album jeho, to jako nebylo nemastný, neslaný, mě to vůbec neoslovilo, je to úplně něco jiného a podle mě se vydává špatnou cestou, ale podle mě
jemu to jako už jako Už asi je jedno, no. už je jedno. On, Už je to jedno. jak jsme se bavili o tom nedávno, tak prostě on už má odrepováno to, co měl odrepovat a teď už dělá jenom sidequesty. Už jenom tím, jako, jakým lidem třeba dává featy, že chodí k menším artist prostě na featy a že už prostě dělá sidequesty. Jo, tak oni už mají za sebou prostě hodně dlouhou kariéru s Rytmusem, který furt nějak jede, no. Tak Budeme se bavit o O2 aréně. Já to jsem chtěl říct teďko. Ale na to se musíte ještě počkat na O2 arénu. A Ego tě prostě dělá sidequesty, no a je na tom tracku. Jako tam je takovej, běžte si to pustit, Benihania, dobrý album, zase říkám, jako, ale ty tracky mě nějak moc jako nesedly, jo. Ale z těch dobrých tracků teda Magma, Champagne Showers, je tam Sklo s Izomandiasem, luxusní To track. bylo super Luxusní track, to byl track. super track, no, to fakt jako. Luxusní, s Izomandiasem vlastně tam máš Shimmy dvojitý refrém, nebo jako na 2 části refrém. A skvělý, Izomandias tam má prostě sloku extrémní, hrozně dobrou za mě. Ale zdá se mi tam, jak jsem se bavil právě, že dokáže konkurovat těm větším featům, tak se mi zdá, že Izomandias ho trošku jako tady zastínil, no. Že jako bez Izomandiase by jsem si asi ten track tolik nepustil. Tak jako tak, je to takový jako 60/40 pro Iza. 60, jo. Tak to jako To je cítím. fér, no. Tak No, to jako cítím. nějak tak asi. A já jsem se napil, omlouvám se za přestávku trošku. Byste se taky napí, vemte si něco dobrýho k jídlu a vyčilujte si cecíčky. Pokračuj. A takže Shimmy byl na featu v Paranoji, jak jsem říkal, mám tam tu oblíbenou písničku, konec lepší jako Heroin, nebo něco takového, tam je skvělý track s Nicktendem. Nicktend ale taky jako slušný, no, ale Shimmy jako skvělej, tam má vlastně refrén skvělej. Naposledy měl refrén, se mi zdá, u Zendaya, Robin Zoot, slyšel jsem ten track? To je skvělý track, to je fakt luxusní track. A tam má taky Shimmy jako refrén. Zabil to fakt jako. No hlavně Robin Zoot tam zabil jako. Jo, ale on je na těch refrénech fakt jako dobrý. On je fakt skvělej, no. On jako fakt je skvělej, no. Tak snad nedopadne jako Lukáš Doup. Ten byl taky král refrénu. Ty krása, doba, kdy se říkalo o Lukášovi a Doupovi, že je král refrénu. On teďko žije, myslím, v Německu. Fakt. Za hranicema. No docela umřel. Lukáš Doup. No jasně. Omlouvám se, no už jsem dlouho to jméno totiž neslyšel. Vím, že vydal EPčko nějaký. Myslím, že to je Timeless, nebo něco takového. Já jsem Timeless to má karty. Ne, to on vydal taky. Něco takového. Já jsem hodím album, jak se jmenuje a tak, náhledňák, jako za mě to album docela, nebo album, to bylo EPčko. 2 tracky, Timeless a ještě něco. Emoce evokujeme se to jmenovalo, yes. A to za mě bylo docela jako dobrý, na to, že je to Lukas Doup. Jo. Překvapilo mě to trošku, jako, že ještě jako zakřičel a jako přihlásil se v lavici a řekl ahoj, já jsem tady ještě. Jako ukázal, že na to ještě to docela má. A v čem tě to jako... Protože vlastně všichni, kdo odešli z Milion Plus, tak jako zmizeli vlastně. No jo. Jo, sice teda taky. Lukas Doup odešel nedobrovolně, si myslím, nebo jako nebylo to. Konex, ten už odešel, si myslím, dobrovolně, ale byly tam nějaký asi hrotíky, že jo, jak víme, Nerozumí nám z tracku. Ty kráso, to je skvělý track. To je z doby právě J1 Again, jak má ten černobílej klip s tou kosou, jak tam jde. Já jsem to neviděl, ten klip. Ty jsi to neviděl, tak jako doufám, že lidi byste to viděli a když tak se na to podívejte, to je skvělý track. A že vlastně to všechno se sežralo. Teď odešel Kamil Hoffman. No teď. Už je to taky půl roku. Fakt. Možná víc ještě. Myslíš? Ale ne, zas tak ne. Já myslím, že jo, no. Tak nevím, no ale jakoby poslední to byl, že jo, člen, který odešel a přišla Sára Rekas. Tam mě jako baví, ta jako zatím dokazuje i na Painkillers, že má jako nějaký potenciál. Obrovský. A že jakoby do toho Milion Plus zas přinese něco jiného. Osvěží to trošku. Já v to taky doufám, no, protože ženský hlas v M+, který jako tam je stálej a že člen, to nikdy nebylo. Protože v Česku nejsou reperky. Nejsou, no. Minimálně. Minimálně, no.
Hodně minimálně. Jako na Slovensku můžu registrovat prostě, že je jako Luisa, tam mě jako baví. Jo, taky. Jo. A To taky vydala EPčko, myslím, tenhle rok. ta taky vydala EPčko k narozeninám. Ona vydala si k narozeninám EPčko, což taky mě jako, nebylo to špatný, jako, bylo to docela obstojný. A tak no. Takže a já to totiž tak dlouho vlastně pokračuju furt a mluvím, dlouho to zdržuju, protože na 5. místě mám Casanova Bulhara, no. Což je tak jako u tebe Kellen, tak u mě je Bulhar. A Bulhar je tam kvůli starším písničkám samozřejmě, jako Nintendo, ale je tam furt. Vydal letos Swag Side Story. Zas, když to dal, on to dal jako bez nějakého rolloutu, že dal prostě, že o půlnoci vychází album, jak Viktor Sheen. a tak jsem jakoby cítil jsem ve mně, že jako chci, aby to bylo dobrý a že se jako chci na to těšit. A potom jsem se to pustil a jako střetnul jsem se zase s realitou, že prostě mě zase jako neuspokojil. Bylo to takový zklamání, no. Bylo to zklamání. Mně přišlo, že to tak jako odflák. Jo, že udělal fakt jako takovou, nechci říct rychlokvašku, ale jako tak jako nějak to narepoval. Přijde mi jako kdyby přišel do studia a dal to prostě na jeden take a odchází. Komplet, celý track. Každý. Přijde mi to, je přesně jak říkáš a my, jako cítím z toho jenom hrozný moneymaker. Jo, že prostě ty tracky jsou prostě, že akorát jenom na něco nahrál, aby si prostě aby mu přišly ze streamu prachy. To taky a ještě aby jako ukázal, že tady furt je a prostě vydal album. Ale... Jo. Já jsem od toho čekal, že to bude něco jako Timberlake Trap 2, což je prostě legendary album, ale bohužel zklamal jsem se. To se na tom shodneme, to vyšlo vlastně o Vánocích, vánoční dáreček to byl a fakt to byl jako hezký dáreček, oba jsme si to užili, jako celé to EPčko bylo napichovaný bangrama, já jsem dokonce v minulý rok, tak jsem měl Praha den a noc na prvním místě. A vůbec jako to nestydím, je to fakt velký banger a už to budou taky 2 roky teď vlastně, což je už to utíká hodně, hodně rychle, no. A zase musím říct, že jako... jsem si našel jako nějaký světlý místa na tom albu, že jsou tam nějaký tracky, který jsem si pouštěl. Pouštěl jsem si Pistol in the Party z Patrikové ICL, který dal úplně luxusní feat. Vylepšilo to, ale asi by jsem jako poslouchal ten track i jako s Bulharem. A poslední písničku měl z roku 2014, takže 10roční track. A ten mě taky bavil, no, takže tohle z toho, ale jinak dokonce, jak jsem říkal už jako v předešlých minutách, tak já nepotřebuju v těch trackách úplně nejhlubší smysl, jo, nepotřebuju tam, jo, nepotřebuju u každého tracku prostě, aby byl ten track prostě hluboký, psaní mezi řádkama a tohle z toho. Mám to rád, jako jo, ale nepotřebuju to u každého tracku. Ale tady, u toho Bulhara, když jsem to poslouchal, tak... když jsem poslouchal ty jeho bars, co tam říká, tak mě to až jako úplně zarazilo. Že mě to úplně, jsem to poslouchal, úplně mě to zarazilo. Já jsem to měl taky tak, no. A to jako jsem dlouho u té muziky, že tam prostě říká takový slova úplně divný prostě a jako... Je to takový jako hodně líný, jako kdyby je to napsal líný. Prostě za 10 minut, nebo kdyby to prostě vymýšlel při tom, co to rapuje. Za mě to docela odflák. Odflák to, no. Bohužel. Lidi říkají, viděl jsem názory, že říkali, že to je jako návrat starého Bulhara. Já teda v tom to vůbec necítím. Já to v tom taky možná necítím, u Sudu tam jsou nějaký, u toho tracku, cítím tam možná něco, možná, že ten track nahrál jako pár let zpátky, to se nedozvíme, že jo, kdy jsou ty tracky. Ale jinak ty tracky jsou katastrofa, no. Jsou prázdný, jsou jako divně napsaný a nebaví mě to vůbec. Vůbec mě to nebaví, no. No to stejně, no. Není to žádná sláva, bohužel. Jako... Bylo to prostě zklamání. Bylo to zklamání. No a my
To by bylo vlastně mých top 5 artist, co mám vlastně letos na Spotify v rapu. A chtěli bychom vám ještě ukázat, protože jsme se nebavili nějak jako o trackách našich nejposlouchanějších, tak máme tady top 10 našich nejposlouchanějších, tak o tom jenom řekneme pár slov jako ke každému tracku a pak půjdeme dál už. Tak, mám tady teda ty tracky před sebou a tak první 4 prostě Eggy, jak jste to mohli vidět. A za mě tyhle ty všechny tracky od prvního až prostě do posledního byly nejlepší. Z celého roku, určitě. Bezkonkurenčně. Tak to je fakt hustý, že to takhle cítíš. Jo, protože... Jako je Eggy začínající artist, že jo, a nemá za sebou ještě takovou diskografii jako ostatní, ale jako je to hustý, že to takhle cítíš. A jako, já v něm taky vidím nějaký potenciál. Obrovský. Teď vlastně byl v tom The Mac Round, že jo, pozvali ho tam, je dobrý, že se o něho stará jako takhle, když vyhrál. Určitě. No a jako je hustý, že to takhle cítíš, no. Je to fajn, když dáváš takhle. Já tam mám trošku jako trapnější, no, jako písničky. Dostaneme se k tomu. Ještě bych k tomu chtěl říct, k tomu Eggyho album, že to je vlastně celý jeho album. Měl tam 6 tracků, ale první a poslední byly intro. A tohle jsou vlastně ty 4 tracky v tom albu. Aha, takže vlastně celý se poslouchal. Je to tak. Pak tam je Uhřiště, o tom jsem se už předtím vyjadřoval, prostě velký track. A takový jako... Teda Uhřiště, jestli ti můžu do toho skočit, tak to si pamatuju na TikToku, když to začínalo, když vlastně tam dal ten sound na TikTok, když to až ještě nebylo vydaný, jo, fakt jenom sound na TikTok dalo a toho ještě nikdo neznal, nikdo ho neznal jako vlastně, nebo jako málo lidí. Jako on už má za sebou samozřejmě nějakou kariéru, jo. Ale jako v takovém undergroundu, jo. Ale si pamatuju na TikToku, když na to začali nějaký jako lidi natáčet TikToky a poprvé jsem to slyšel, že jako fakt jsem byl úplně u vzniku toho tracku a tomu extrémně vybouchlo a vlastně to byl ten první track, který mu takhle jako vybouchnul a kvůli kterýmu je asi kde je, no, teď. Souhlasím s tebou, určitě. Pak tam mám od Marka Damiana a Sheena na featu Lovesick. Tohle byl, když to jako tak shrnu a vzpomenu si na to, co tam rapujou, tak to byl jeden jako z úplně nejemotivnějších tracků pro mě. Nebo pro mě. To, co jsem prostě slyšel. Okay. Protože oba dva to tam prostě rapujou a ten Sheen tam rapuje o tom, že o sobě, jak to jako cítí a co si jako myslí, že ta druhá polovička jako má v hlavě a takhle. A je to jako opravdu, je to hodně emotivní track a určitě si u mě zaslouží být v té top 6. Jo, jako je to top 10, ale mám ho v top 6. Měl by být vejš. Ale fakt jako to je track, na který nedám dopustit. Jako nejlepší track z toho jeho alba. No. Musím teda říct, si myslím, že taky, jak jsem se bavil o tom TikToku u hřiště, tak si myslím, že Lovesick taky hodně trendoval na TikToku, že za takový čísla si myslím, že může taky děkovat TikToku. A tak to spousta písniček, no. Je to tak, no. On to vybuchne. A byl to dobrý track, no, ale až takhle jsem to necítil, tak to je fajn. Já to takhle mám, no. Ale o tom to přesně, jak jsme se bavili, ty emoce to vyvolat. Jo, je to tak. A že jo, každý ten track, já když se tady bavím, že mě nějaký track nebaví, samozřejmě, vy to můžete mít úplně jinak a vlastně pro vás ten track to může být úplně nejlepší track na světě, chápete? Je to jenom můj subjektivní názor, my to, co tady říkáme, tak prostě jsou to subjektivní názory, je to prostě podle nás. Jo, přesně, nechci znít arrogantně, ale je to náš podcast, takže... Je to náš podcast, přesně tak. Prostě. A my si budeme říkat, co chceme. Je to tak. Přesunu se dál na AM4 od Shimiho a Simi Living Life. Ještě tam je na featu Gabriel, ale to si už toho Gabriela si tam úplně nevybavil. To je možná jenom producent, ne? No je tam normálně napsané jako na featu. No tak na beatu, že jo, tak jako by lidi... Na featu. Jo, ale tak může být na beatu, že jo? To tak může, přece Metro Boomin jako taky se... No jasný, to máš pravdu. Ale třeba chtěl jenom zviditelnit, že jo? Nebo teda samozřejmě, můžeme se plíst, můžete nám napsat do komentáře, nás opravit. Přesně, jako už... Vidíte, kolik věcí už píšete do těch komentářů, tak si dejte záležet. Přesně tak. Tenhle ten track byl za mě nejlepší z toho jejich alba.
Mám tam v tom albu, když se na něj podívám, Hodně tak- TikTokový song. Jakože omlouvám se, jakože to takhle musím říct, ale slyšel jsem to tolikrát na TikToku, že už pak jsem neměl chuť si to pustit, no. Jo. Vyšel k tomu klip samozřejmě, a ještě předtím. Ta Benihania, ten rollout toho alba byl jako hezký. Jo, mě bavil, jako těšil jsem se na to album, no. Jo. Měl jsem tam i to sklo, o kterém jsme se bavili. Skvělý track, no. A pak koukám, že tady nemám New York City Mindset ještě. Já ještě musím říct Benihania track hashtag nuda není nemoc, nebo jak to tam je? Počkej, teď jsem to zavřel. Nuda není nemoc, nebo něco takového, poslední track. Hashtag Nuda není choroba. Jo. Slovensky, bratia. Tak ten track taky, ten byl skvělý. Ten jsem se taky pouštěl, no. Taky s klipem vyšel, ale moc lidí ho neposlouchalo, no. No, nevím, prostě, a pak lidi poslouchají nějaký Kelina. tracky, no. Kelina a Ghetto Romantiku. Přesně. Pokračuju dál. Pak tady mám toho Kelina, když o něm mluvíme. Mám to hnedkom pod tím. A jak jsem o tom mluvil, no prostě ten Window Shop byl nejlepší track z toho jeho alba, z toho Bieber Fever. Úplně mě nadchnula ta holka. Ta Viktoria. No jako největší hit. Největší hit, jo, určitě. Víš co, Pro mě, musíš, pro mě je to já největší třeba hit. rozlišuju nejoblíbenější track a nejlepší track. Jo. Chápeš? Já mám hodně oblíbených, ale neříkám, že to je nejlepší. K nejlepším projektům jsme, nevím, jestli jsme ho zmínili, ale aspoň já mám jako 2 nejlepší, který se nedostali tady ani do top desítky mých nejposlouchanějších tracků, ani nejsou v artist, ale jako mám to asi jako nejlepší, jako jeden z nejlepších projektů. A o tom se pak pobavíme, až dojdeme prostě tracky, no. Je to tak. Koukám ještě na tady to a na to album. Mám tam toho Window Shopa, pak ten největší track z toho je Suave, ale ten mě Suave, nepřišel tak dobrý, jako ten. Takže to je určitě, zaslouží si to být v mý top 10. No a pak tady mám písničku, která není rap, pozor, dámy a pánové. Tak, a v rapovém podcastu s názvem Rap Room nemáme rap. Je to tak? A můžete si jenom posrat. Je to prostě náš podcast. Já jsem to říkal. Mám tam Liebe in Stereo, což je jako německá verze Stereo Love. A je to prostě jako taky taneční a taková jako pohodička a energický to je, takže super. Jako já nevím, co k tomuhle úplně říct, k tomu tracku, přijde mi úplně dokonalej. Já jsem si ho jel. Jaký to je teda žánr, je řekl jsi to? No stejně jako Liebe in Stereo, stejně jako To je Stereo taková Love. elektrická hudba. No jo, elektronická hudba, to řekl jsi to dobře. No a pak můj poslední, mám tam Number 2 od Lil Teccy. To Number 2, to bylo v albu Neverlast. A to vyšlo letos? To vyšlo letos, ano. Teda album. Jo, je to album a tam má Number 2 a Neverlast, tam jsou 2 tracky, který když si to pustíte ve Spotify a máte tam nějaký jako prolnutí mezi těma trackama, tak ty tracky jakoby na sobě navazujou. Což je jako cool, což je fakt dobrý. Je to prostě hustý. Nikdy jsem to jako neslyšel u nikoho. Možná u Hasana tenkrát nějaký album. No, tohle to dělá spousta málo jako umělců a má to J1 Again, jako vlastně každý J1 má jako tohle, že vlastně to je celý jeden track, že jako nikde to neskončí, jako vlastně to v prvním tracku začne a v posledním to skončí, že vlastně všechny ty tracky jsou propojený. Což za to může Nobody Listen, že jo? U J1 Again, J1 2, tak dělal Konev a jedničku, to se omlouvám, to si nespomenu. Ale to mě hrozně moc baví. Myslím, vlastně hrozně moc baví a baví mě, že třeba 3 tracky jsou za sebou a jako je to neuvěřitelný. Že jako beru třeba 3 tracky jako jeden. Že si to fakt pustím vždycky za sebou prostě. Jo. Je to skvělý. Mám rád jako delší tracky. Tohleto prolnutí má takový svoje kouzlo. Má to kouzlo, ano. Má to kouzlo. No a my se přesuneme na tvých top 10. Tak tady můžete vidět mých top 10.
A samozřejmě můžete se jako inspirovat od nás, protože to je taky proč tu jsme. Prostě protože my se můžeme inspirovat od vás, vy se můžete inspirovat od nás. Jak jsme říkali, je to prostě pokec, takže napište nám něco zajímavého, co bychom si určitě měli poslechnout. A my to uděláme, protože si budeme číst všechny komenty. A už jdeme k tobě. Přesně tak. Budeme si fakt číst všechno a budeme rádi, když nám něco napíšete. A když uvidíme od vás nějaký feedback. A napište nám, co třeba děláme na píču, co děláme dobře, prostě všechno. Všechno. Je to jedno. A tak já už si teda vrhnu. Na mých top 10, tak první mám No Sleep Gang, což jako je pro mě největší banger tohohle roku, protože to je prostě No Sleep Gang. Je tam teda na featu PTK, je to z toho releaseu, jak vydali to No Sleep Gang a Get Low, dvojklipu. To bylo to EPčko? No, dva tracky, no, tak jako. 2 tracky, no. Tak to je takový, nevím, jestli tomu říká. Prostě 2 tracky. Nevím, prostě 2 tracky, dvojtrack. Jo, dvojtrack. A No Sleep Gang jsem se jel nejvíc, provázelo mě to, i když to vyšlo 2. července teda, omlouvám se, což je docela crazy, že je vlastně půl roku a za ten půl rok to je můj nejposlouchanější track. A skvělý banger, luxusní banger, oba tam zajebali, doprovázelo mě to vlastně celou tou druhou půlkou toho roku a jsem šťastný, že jsem si mohl poslechnout takový track. Byl to neskutečný boom, jak to vyšlo, tak jsem z toho byl jako úplně unešený. Vydali dobrý merch, No Sleep Gang. Jo, jako, bylo to pěkný, bylo to fakt jako, super. Fakt dobrý, no, fakt dobrý, fakt mě to bavilo a byl tam už ten teaser, taky mě bavil ten teaser na to album společný nebo projekt, jo, na konci. Který už víme, Přesně že tak. vyšel. Pro ty, kteří neposlouchali, tak Painkillers. Painkillers, přesně tak. A na druhém místě mám Criss Cross, což je z projektu, nebo no je to projekt takovej, First Half od 58G. Tak jak můžete vidět, mám ještě tam 2 písničky, takže vlastně v top 10 mám 3 písničky z toho alba a proto bych se u něho chtěl chvilku zastavit, jelikož to je za mě jedno teda z nejlepších věcí, co letos vyšlo. Jsou za mě extrémně fresh oba. 3 vlastně, omlouvám se, protože vlastně Doktor rapuje, TK27 rapuje a Humla je na beatu. A Humla, co teď předvádí jako na beatech, tak je úplně neskutečný. Je v mý oblíbený písničce ze Champions League, což jsme vůbec nezmínili, protože na tom tracku jsou tak dobrý producenti. Jo, z celého světa a je to jakoby luxusní, je to ta produkce jakoby, jsou zatím jména, Humla, je tam Magenta, jsou tam ostatní, je tam samozřejmě Huckleberry a Humla předvedl na tomhle s tou EPčkou, úplně se vyřádil, jde tam cítit ten jeho dotyk a samozřejmě bez jejich rapování by to nešlo a zajebali tam. A první písničku mám Criss Cross, což je poslední track a je to jeden z nejlepších tracků, co vůbec oni nahráli, protože to vlastně začne ten track, určitě se ho puste a já už v prvních 5 sekundách toho tracku, před tím vůbec dropem toho tracku, tak mám už husí kůži úplně z toho beatu a jdu do toho tracku úplně, nasadí takovou emoci extrémní a ten track jsem si pouštěl hrozně moc krát a je to skvělý track a jsem rád za ten track, fakt hodně moc rád, no. A ještě se teda dostanu k těm dalším později, no. Teď tam mám Fiends od Naumeho a OG Páva, což je taková písnička, který jsem se dostal hrozně náhodou. Teď jsou samozřejmě čuráci hrozně in, hrozně se poslouchají a dokonce je poslouchají takový lidi, který by jsem v životě neřekl, že by je poslouchali, jo. Protože ta jako čura klik, nebo jsou pose asi teď, protože čura klik jsou už jako, kdo zbyl, že jo, Sputnik teď, který je na svobodě, že jo, Berlín odešel a Cyril je ve vězení. Tak teď poslouchají prostě lidi, který by jsem nikdy neřekl, protože ten jejich rap je trošku jako takový jako jiný než ostatní hodně. Jo, je trošku jako, řekl bych, jako originální, jako rád se to taky poslechnu, ale takový extravagantní, takhle bych to řekl. Je hodně extravagantní, rapujou o takových jako věcech, které jako by si myslím, že nebo jako
nesplňují ten mainstream a oni prostě některýma trackama prostě jsou už mainstreamu, což je jako neuvěřitelný, jako. A samozřejmě nehejtíme, já Neser Pose 3, nevím, jestli jsi slyšel vůbec? Nevím, já teď si nevybavuji, jaký tam jsou tracky. Neser Pose to je obrovský, tam bylo snad 32 tracků na tom albu a oni to vydali, tam vlastně nebyl Cyril vůbec na tom albu, nebo tam byli jenom v jednom tracku s Teflonem. A takže to měli na zádech vlastně Sputnik a celá Pose Crew, jo. A protože většinou to bylo jakoby na Čuraklik, víš co, oni měli to Neser Pose, jo. A oni tam byli vždycky. A teď vlastně byl jenom Sputnik a celý Pose. A za mě teda OG Puff jako objev roku za mě, jo, i když může dělat hudbu, jako přišel jsem na něho prostě letos, je to prostě pro mě objev roku. Extrémní dobrý týpek, který jako dává jako vtipný bars a dělá to trošku s nadsázkou, což jako se mi líbí a mám to rád v rapu, když to není jenom prostě vážný, jenom když nejsou všichni tvrdáci a tohle z toho, ale jsou prostě něco jako OG Puff a mám to rád, takže i kvůli tomu mám prostě Fiends na třetí nejstreamovanější písničce a mám to rád taky tu písničku, protože oni vlastně třeba v Painkillers, tak tam je třeba track Izomandiase, třeba KSN vezmeme, jo? Tak to je prostě track Izomandiase feat PTK, i když to je ne jako společný album, jako jo. A to mě právě štve, že i hodně tracků z toho Painkillers, tam to je právě, nebo že to je Patriková písnička a Izomandias tam je přidaný, jo. Proto se mi líbí další tracky, asi to ještě možná proberem. Mně se líbí ve Fiends, jak se střídají. Jo, že to není prostě, že jako někdo je jako víc než někdo. Jo, oni tam mají vlastně Naume, Puff. Myslím, že to takhle je. No. Ještě takhle, jo. Nevím, ale už tu písničku jsem slyšel tolikrát, že budu mít nazpaměť, ale stejně vám to neřeknu. Ale to mě bavilo, protože ten track je fakt fresh. Líbí si ti takovýhle tracky? Já myslím, že to má svoje kouzlo, ty tracky. Že to prostě je nějakým způsobem jiný a že furt tě to udržuje jako ve střehu, abys prostě, že OK, teď switch flow, teď rapuje někdo jiný, jo, a furt se to mění a je to, že vás to jako drží u toho tracku a prostě poslouchám a to, co bude dál, jako, jo, to je fakt jako dobrý. Ještě navážu na tebe, jak jsi říkal o té Neser Pose 3, tak já tady mám Tepich, což je německý koberec, kdyby náhodou někdo nevěděl. Now you know, přesně tak. Baba Spí tady mám. Baba Spí, ale tak to byl legendární track. Jo, sluchátka, počkej ještě, sluchátka, Stráže, Lunatic, to bylo super. Skandál byl taky super. Wow, to bylo taky dobrý. S Oftikem. Ten taky vydal EPčko, myslím, že Svek jak Plzeň. To bylo za mě super. Tam byl celý čurák klik. Jo. Byl tam i Sputnik i Cyril. A samozřejmě, jak jsem se bavil o tom, jak se střídají ty lidi a že mě nebaví jako s tím Painkillersem, no víte, tak samozřejmě to nemusí být u každého tracku, jo. Mám rád prostě, když je track, někdo je na featu prostě a nemusíme přece stejnou část jako ten hlavní interpret, jo. To neříkám, jako jo, ale líbí se mi, hlavně když to je jejich společný album, tak prostě jsem jakoby čekal, že bude něco takového, jo, že někdo nebude v tom tracku převáhat, jo, že se budou jakoby víc střídat, nebo můžeš to jako udělat taky jinak prostě, jo. Jasně. Ale ne, že to je prostě někdo a feat někdo, no. Takže takhle samozřejmě každá písnička to má trošku jinak, no a pak mám na 4. místě Egypt, což je od Igora, White Russian a Smack a to je skvělý track, hlavně pro huliče teda, zase, je to prostě celý o hulení a o trávě a samozřejmě CBD zase. No a když se vrátím zpátky k 58G, tak na 5. místě mám Bílý tričko, což je úvodní single k tomu projektu. A skvělý track, jako oni tam dali zase úplně jako jinou flow, protože oni za sebou teda nemají jako moc alb, mají za sebou 3 alba vlastně, a takže není za tolik tracků, jako co mají jako společných,
A takže furt jsou takový fresh, jako pro mě aspoň, jako jo. U Izomandiase už jsem slyšel prostě stovky tracků, jako jo. Ale od nich jsem neslyšel tolik tracků. A proto mě to přišlo fresh a dali tam úplně prostě novou flow a zajebali tam hodně povedený track. Na 6. místě Seš to fakt nebo jen asi, jak jsem říkal, můj hodně oblíbený track z Paranoid. A měl jsem k tomu city, fakt jako srdeční track. A na 8. místě nebo na 7. místě mám Carnival, což je z Vultures 1 od Kanye Westa a Ty $1 nebo je. A mají takový jména. A to byl velký track, no. Je tam Playboy karty, no. To byl neskutečný track, to když to vyšlo. A je tam Rich the Kid, což jsme dneska poslouchali Kawasaki a tam vlastně Izomandias říká, že je legenda jak Rich the Kid. Jo, tak což je hustý a teď vlastně začal trendovat Rich the Kid zase kvůli tyhle písničce, což je jako hustý, že se vrátil vlastně a je to byl skvělý track, trošku TikTokery Party to zkazilo, ale furt obří track, nemůžu říct kvalitní, protože se tam rapujou o takových věcech, jako, jo. Jako lidi hejtujou český písničky, které jsou sprostý, a potom tady je Carnival a všichni se to jeli. Jo. A prostě potom někdo jako zhejtuje něco českýho, že řeknou. Když jako, ještě se mi zdá, nevím, třeba Big Mac, jo, to je z Paranoid, bavili jsme se, jo, tak prostě je to trošku jako kontroverznější track, nebo jako prostě tam jako by mluví o sexu, no. A jako všichni to úplně, že to je nejlepší track, kdo to může poslouchat úplně takovýhle hovna. A potom existuje Carnival a všichni si na to natáčeli TikTok stanečky. Je to tak, jako lidi hejtějí český tracky, ale když je to zahraniční, tak je to asi nikdo vlastně nerozumí, nebo já nevím. 21 Savage taky vlastně rapoval v Hair Loss v albumu s Drakem, tak tam taky rapoval, že prostě jako vím, že máš krámy, můžu to vypít. Víš co, až ti úplně v pohodě, kámo. A tady Izomandias dá, vole, Big Mac a všichni ho sežerou, kámo. No je to extrém. Je to hrozný. No, na 8. místě mám Descartes, což je od Čurák Sputnika, což teda bylo pro mě velký překvapení, protože jsem to vůbec jako nečekal. Já jsem teda tu písničku hodně jel, ona vyšla už, nebylo to minulý rok, bylo to už to má pár let, 2022, 2021 možná. A je to skvělý track, poslouchal jsem ho hodně, dá tam zas trošku jako úplně jinak. A ten beat je skvělej, ta produkce je skvělá a bavil mě ten track, jinak by nebylo takhle vysoko, no. Ale nečekal jsem, že letos, jako. Na 9. místě mám Soundhead Freestyle, což je zase ze zmíněného alba First Half. Projektu teda, no. Doufám, že se dočkáme Second Half, samozřejmě ve fotbale, že jo, oni jsou velký fotbalisti, tak jako doufám, že se teda dočkáme, nebo bylo by to aspoň logický, no. A Second Freestyle, tam teda Doktor pro mě dal jako extrémně dobrou sloku. A ten to pro mě získal, no, ale je to skvělý track. Mám ho na 9. místě a na 10. místě mám už již zmíněný track Sklo z alba Benihany a Shimmy Izomandias. Už jsem se k němu říkal, jak to je skvělý track. Jo, a že Izomandias jako skvělý, snad nejpovedenější track z celého alba, no. Podle mě. Já jsem tam měl sice v té mojí top 10 AM4, ale to Sklo je lepší. Je jako mnohem lepší. Přijde mi to, nebo mnohem lepší. Propracovanější, jako promyšlenější, ten track je jako líp zpracovaný trošku, líp jako uchycený, takže jo, prostě to Sklo je lepší. Souhlasím taky, asi to nejlepší track z toho, no. A samozřejmě kvůli TikToku asi AM4, no, to je jako prostě, ale bylo hustý, že jo, spousta lidí si je pletlo, že jo, Shimmy a Simmy, že jo, a tohle to bylo nějaký... Já jsem byl jeden z nich. Já jsem dokonce. Přiznávám se. Dokonce a je to, lidi jako se hodně pletli, že jo, a tak já jsem ani nevěděl, jestli jsou třeba za dobro, nebo tohle, že si třeba nevyčítají trošku ty jména, že jo, protože si lidi fakt je pletli a teď udělali spolu písničku, tak asi je v pořádku, no. No a to by bylo naše top teda písničky.
To by bylo Top i naše 10 top našich 3. nejposlouchanějších písniček za rok 2024. Ano. A teď bychom se možná mohli vrhnout ještě, už jsme teda zhodnotili toho hodně moc, už jsme se bavili o spoustu albumech letošních, co nás bavilo, ale máš ještě na mysli něco, co jsi neřekl a co byl teda pro tebe třeba nejlepší jako projekt roku? No, když to tak vemu, tak co jsem nezmínil a pro mě bylo jako takový album, co mě opravdu překvapilo, je od Sergeje 713 až na věky. Tohle album pro mě bylo jako takový jeho odkaz, že chce ukázat, co v něm je. To on, jako kdyby nám, ale dělám, jako kdyby nám to neukázal, ale on už nám to dávno ukázal. Ale teď prostě dokázal a prostě potvrdil to, dal na to prostě razítko, že čumte. Umím to perfektně. A jako jsem prostě ten král toho tady. Jo. To album je od A až do Z fakt jako perfektně zpracovaný. Všechno si dělal sám, viď? To jsem slyšel, ano. Všechno si dělal sám. Ale on na tom pracoval mnoho let. Já vím, jako já nejsem nějaký fanoušek Sergeje, ale o tomhle tom albu už jako, už jsme o něm věděli dlouho, že se jako chystá. Je to tak. A fakt si na něm dával záležet, což oba jako můžeme potvrdit, protože je skvělý. Já nejsem fanoušek Sergeje, neposlouchal jsem ho nikdy, ale pustil jsem si tohle album a hodně mile mě to překvapilo. Je taky. Fakt je to kvalitní album na český poměry a i tím vším, co si do toho alba vložil, tak jako... Jo. Jako nečekal jsem, že vlastně on vydal už 3 singly z toho alba, že jo? Tak jsem nečekal, že z těch singlů vyjde až takhle dobrý projekt. Protože první vyšel Směj se teď a Breč až pak, nebo... Směj se teď to jenom. Směj se teď? Mm-mm. A to je takovej track, taková jako hitparádka, jako, víš co? A potom vyšla Ostrava, což je to jako docela dobrý To track. bylo super. A potom vyšel ještě třetí track, ne? Vyšel? Nebo jenom tyhle 2? Jestli se podíváš. Koukám na to. Myslím, že... Ostrava. Pak jsi říkal co? Pak jsi říkal... No směj se teď. Co vyšlo Směj se před albem? teď. Ale to, jo. A ještě něco. Slzy krev a pot, myslím. Ale nejsem si jistý. Nevím, tak to už bychom asi lhali. Ale hodně kvalitní projekt, takže jsem rád, že ho zmiňuješ. Jako a není v nějakém oběhu, ale bylo hodně kvalitní. Musím ho ocenit. Určitě. Že to Sergej jako dokázal. Jo, přišlo mi ještě spíš než jako album, že to byla pro něj jako obrovská srdcová záležitost, že to chtěl mít opravdu perfektní, že bez žádné chyby by to nevydal. Chtěl to mít perfektní, jak jsem řekl, a působí to spíš na mě jako umělecký dílo, než jako album od Sergeje. Protože od Sergeje alba známe, ale tohle je podle mě jako největší jako debut. To je hezky řečeno, no, jako. Jo. To je hezky řečeno, jde vidět prostě, že do toho dal to srdíčko. Je to tak. Což, jak už jsme se dneska bavili, tak to moc interpretů vlastně už nedává. Je to tak, bohužel prostě většina interpretů dneska už zatím vidí jenom prachy a jedou prostě jenom kvůli těm penězům. Ale taky, kdyby je to vůbec nebavilo, tak to nedělají. A nejsou v tom dobrý, ale ta motivace těch peněz je někdy větší, než dělat kvalitní hudbu. Ještě chci vyzvednout můj nejoblíbenější track z tohletoho alba, což je Ostrava. Protože ten beat, jak je vlastně fakt jako vsazený do toho ostravského, jako prostě do celé Ostravy. A vzal tam i lidi z Ostravy, že jo, jako ty nejznámější, nebo jako na nejznámějších místech to natočil. Jo. Jde vidět, že prostě má tu Ostravu v srdci. Jo. Stejně jako Robin z Ústí. To je, asi myslím, že, ale možná Robin Zoot víc, ne, možná. Protože on fakt jako Ústí, jako... Jo, teď má tam i track 400, myslím. Dostalý, no tak jako Make Sure Great Again, že jo, tak jasný. to je jako... Jasně, to je přesně o to. Je to extrémní, no, jako, ale i Sergej má s tou Ostravou jako... Jo. To, no. Jde vidět, že má k tomu městu nějaký vztah a že tak. ho takhle propaguje, je to hezký. Je to tak. Je to hezký, no. No to je hlavně, podle mě tady ten projekt, který jsem dneska nezmínil a chtěl jsem ho zmínit, to byl asi jako jedinej. No určitě by si něco našlo, ale tenhle jsem chtěl hlavně zmínit.
No, Jak to máš ty? já tam mám určitě, už jsem se teda zmiňoval o First Half, o Painkillers jsme se už zmiňovali, o Champions League jsme se zmiňovali a dalších dobrých, ale teď teda toho Sergeje i, to taky s tím souhlasím, že to je jedno z nejlepších alb. Ale myslím, že tady nebylo zmíněný projekt Turn Down the Heat od Karla, který vlastně vznikl, jak ty jsi se zbavil, že vlastně Sergej si to celý udělal, tak Karlo si to udělal celý ve vězení, což teda je ještě jakoby o krok hustější teda, To je, no. když vlastně zjistíš, že ty všechny beaty, až je na ta produkce a nahraný, že to fakt bylo ve vězení. Yes. Jo, i když to měl volnější, on se vlastně k tomu vyjádřil v The Mac, kde si ho pozval Homer a udělal s ním první jako rozhovor. A to si myslím, že je jako obrovská novinka v tomhle celém roce, jako Free Karlo, No, protože byl teda 2,5 roku ve vězení a letos konečně šel teda na domácí vězení. Teď dokonce, že už i může koncertovat a už mohlo být i takhle v rozhovoru. Takže jako Free Karlo, dokud nebude Karlo Free. A už to je, takže jako sice ne úplně, ale už jako aspoň nemusí tam být a už může být se svojí přítelkyní, se Snowbankou, už teda si myslím, že ji požádal. A je to prostě skvělý, že se jako dostal zpátky a bylo to emotivní, všichni se k tomu vyjádřili, bylo to jako hezký moment tohohle roku v tom rapu určitě. A hlavně jako hashtag Free Karlo, to bylo jako jeden z největších hashtagů, co vůbec byl v Česku, se mi zdá. Určitě, jako nejdýl trvající určitě. No, minimálně. 2,5 roku, ale jako myslím si, že i jako jak byl velký prostě, fakt, že to používal tolik lidí prostě všude, Free Karlo, všude. Že si ani neumím jako třeba vzpomenout na nějaký jiný hashtag, který by takhle jel. Jako v rapu nevím. V rapu fakt nevím. Jako třeba v zahraničí, jo, ale tady v Česku, že prostě jako Free Karlo. A hlavně se mi líbila celá ta myšlenka toho Free Karlo, protože jasný, že to bylo, že zavřeli jim bráchu, že jim zavřeli bráchu, že jo, jako Karla, a že ho chtějí ven. A Free, pokud by teda někdo jako nevěděl, tak Free se píše, když je někdo zavřenej, aby ho otevřeli. Vlastně Free, že jo, aby ho osvobodili. Je to tak. A většinou se to třeba dává v raperům v Americe, ale ty třeba udělali nějaký pičoviny, jako zastřelili člověka, nebo zabili nějakého člověka, nebo jiný takovýhle. A jako to přece nechceš, aby byl na svobodě, jako udělal píčovinu jistě. A tohle. A teď Free Karlo sloužilo i k tomu, vlastně, aby si lidi podívali na to, jak jsou ty zákony o těch drogách na píču. Jo? Tady v Česku i na Slovensku, jak jsou vlastně napsaný na píču. Víš co? A že týpek, který vlastně si nechce jenom betoh s trávou, měl tam i nějaký kokain, jo? Ale jako prostě hlavní byla ta tráva, tak prostě si šel sednout, měl nějakých 7 let, víš co? Je to extrém. Za to, že měl drogy, víš co? A potom za znásilnění dostaneš podmínku. V tom je ten fuck up a v tom byl ten Free Karlo pro mě aspoň tak jako silnej, protože to ukazovalo na ten nedostatek, nebo jak je vlastně špatný ten zákon. Je to tak, máš pravdu. No, pokračuj dál. A mám teda Turn Down the Heat, skvělý album, teď jsem to okecal, protože prostě Free Karlo. Album teda, Karlo si to udělal celý sám, což teda klobouček dolů. Začíná to trackem Čas se zastavil, který mám spousta rád. Je to vlastně o těch prvních dnech, kdy ho vlastně zavřeli, o tom vlastně, jak on seděl v tom kupéčku a najednou viděl psa. Jo? A tam se právě čas zastavil. A pak tam říká jako o těch prvních dnech a je to hodně silný track. A ty instrumentály jsou hrozně zajímavý na to, že to prostě dělal fakt sám. Tak hodně zajímavý a jako produkčně jako docela jako dobrý. A má tam Já a moje baby se svojí už Snowbankou, že jo, Love Song, muselo to být pro ně určitě hodně těžký. Jasně. Protože prostě tak, no a já si myslím, že ještě předtím se teda zasnoubili, nebo možná už ve vězení, nevím. Předtím ještě. Nějak tak, no. Takže partnerka teda mají hezký pouto, má asi hezký vztah, když teda ho neopustila a čekala na něho vlastně. Jasně. A takže skvělý track a potom je poslední Gaston s Izomandiasem, kde dal Izomandias feat, ale mně se to hrozně moc líbí, protože vlastně Izomandias to nahrál pro nás, ale pro Karla. A
To mě prostě na tom nejvíc dostalo a taky mě dostalo, protože jsem nevěděl, kdo je Gaston. A Gaston, jestli tady to můžu přečíst z Wikipedie, tak Gaston byl samec lachtana jihoafrického, který žil v pražské zoologické zahradě mezi lety 1991 až 2002. Proslavil se v době povodní 2002, kdy jej ze zoologické zahrady odnesla voda. Gaston doplaval po Vltavě a Labi až do Německa, kde byl chycen a následně vyčerpáním uhynul. Což je jakoby hustý a je to hezká taková metafora k tomu Karlovi, který byl vlastně zavřený, že jo. Gaston byl zavřený v zoo, že jo, a vlastně pak vyplaval a plaval za tou svobodou. A pak jak ho chytili, hned jak ho chytili, tak on vlastně vyčerpáním uhynul. Jo. Jak ho chytili, tak prostě uhynul. A to, když jsem se dozvěděl, tak mi to ještě ten track prostě prohloubilo a mám ho fakt rád a je to hit prostě jako jo, je to hit. A myslím si, že to je jeden z nejvíc autentických projektů, co letos určitě vyšly a zlomil by jsem se na sebe, kdyby jsem to tady neřekl, protože to vnímám jako právě jeden z nejlepších projektů, co letos vyšlo. Jako. Za mě určitě jeden z nejautentičtějších projektů, protože, jak už Dan řekl, tak nahrával to, když byl ve vězení a z toho je prostě cítit, jak je to hrozně raw, jak opravdu to chce urvat a jak to chce všem říct, jaký to tam je, jo. Pak ta reference na toho Gastona, perfektní. To album jako nemá chybu po té story stránce. Po tom storytellingu. No. Jako je to, jako za první, který takhle vyšlo, samozřejmě už někdo vydával ze zvězení klip, Leo Beránek, že jo? Ale první byl takhle prostě, Karlo je skvělý rapper, že jo? A prostě ho zavřeli, no. Což jako mě jako fakt vzalo, protože jako je normální, inteligentní člověk, víš co, neudělal vlastně nic špatnýho a takhle. No prostě zavřeli, no. Je to jako, jak jsi říkal, no, ty zákony jsou prostě na ty drogy přísný a bohužel to tak je, my s tím nic nezmůžeme. No doufáme, že bude nějaká legalizace, no. Aspoň konopí, že jo, jako je třeba v Nizozemí, to by úplně v bohatě stačilo, si myslím. A vyřešilo by to spousta problémů, no. Samozřejmě měla i v tom kufru kokain, jo, měla tam nějaký kokain, ale jako měl nejvíc trávy, no. Prostě. Tak co dál, hele? A já si myslím, že už jsme jako až moc chválili. No, až moc chválili. Já si myslím, že teď jsme až moc chválili a já si myslím, že je čas trošku jako se podívat na ty zklamání roku a na ty nejhorší alba. Teda podle nás samozřejmě. Pro vás to zase může být z nebes prostě album. Ale pro nás tohle to budou ty nejhorší alba, co letos vyšly. Největší zklamání teda aspoň. Takhle to řeknu. Je to tak. Ne špatný, že jsou třeba zvukově špatný, ale zklamání naše. Je to tak. No já bych asi začal jako tím, co jsme vlastně už nakousli, a to je Swag Side Story od Bulhara. To bylo pro nás snad jako největší zklamání, protože jak už jsme říkali, měli jsme obrovské očekávání, že to bude velký, že to bude ty vole super, jo? Že těšili jsme si na to, i psali jsme si kvůli tomu a pak prostě dropnul to, co dropnul. Odfláklý album, nedodělaný, jako tak jako uvařený, jen tak jako napůl a... Nedovařený. Prostě nedovařený. No. Nedovařený prostě. Nebylo to al dente, jo, bylo to prostě úplně... Ne prostě. Bída. Fakt jako bída. Měl by vydat něco lepšího. Něco, co se podobá víc tomu Timberlake trap, ale prostě trošku změnit flows a to by mě bavilo. Mě by to taky si bavilo. Co tam máš ty? No, já si myslím, že už jsem řekl tomu Swag Side Story dostatek, že money make, prostě z toho cítím. A já bych chtěl teda první, což vyšlo v únoru začátkem, tak je Ponia od Robina Zoota, což prostě Robin Zoot je pro mě jako jeden z nejlepších rapperů, co je tady u nás, jo. Mě baví ten jeho styl, že je takovej prostě fakt originální, jako jo, nedělá to tolik rapperů tady jako on prostě, jo, a mám ho rád. Já taky. A poslouchal jsem prostě album Pouzar, když vydal Robbie Trouble, skvělý prostě,
A potom vydal Make Sure That Great Again. To teda se hezký. číselně moc nepovedlo, ale bylo to pro mě hodně dobrý album. Pro mě taky. Hodně dobrý. Lidi si k tomu nenašli cestu, což mě hodně mrzí, protože i toho interpreta to trošku demotivuje potom. On to i sám říkal, jako, že byl v Očku jako na podcastu a tam říkal, že, jako že to album jako nemělo čísla. No. A ono to je pak škoda. No. A teď vlastně vydal Ponya, vedli k tomu 3 singly. Vlastně nejdřív vyšlo Givenchy, potom vyšel... To byl banger. Potom vyšel Kdo a potom vyšel Legendario s Viktorem Šínem. A to byly teda 3 úvodní jako singly, které k tomu vedly a ty byly povedený. Ty byly povedený. Řekni něco k Givenchy. Givenchy, za mě to byl nejlepší track jako úplně, já jsem si ho jel strašně moc. Bude asi v mý top 20 určitě, protože jako tohle roku, protože ten track je opravdu neskutečně zvládnutý, i ten klip byl superovej a líbil se mi ten Mercedes, čím tam přijeli. Ten klip byl hezký, no, s těma modelkama. Ten byl pěkný. A pak přijeli ústečáci. No. A ten track byl super. Ale za mě prostě tyhle 3, jak teda vydal, jak už Dan zmiňoval, tak ten zbytek, co pak vydal s tím albem, tak už jako nic. Jako žádnej track, který by se vyrovnal těmhletěm 3, který už hodil ven předtím, než to album vyšlo. Nic jako takového, u čeho bych si řekl, že jo, ty vole, tak to je přesně to, co jsem chtěl ještě. Že si vlastně vytáhnul všechny ty esa z rukávu a potom nic nebylo. No, já se k tomu vrátím, tak písnička Kdo, diss track, že jo, teď vlastně disuje ty podobný jako nám vlastně, že jo, který nadávají na jeho hudbu, ale prostě jako já to řeknu, že jo, tak jako Robin Zoot je můj oblíbený rapper, ale když vydá na píču písničku nebo projekt, tak to řeknu, že je na píču. A Ponya i s tím jako, s tou message, protože Ponya to je od jeho dcery, že jo, ona řekla takhle motýle. Ponya, prostě. Mluvila vždycky, jako opakovala hezky, ale když řekli, aby řekla motýl, tak řekla Ponya. Což je moc hezký, jako hezký příběh prostě. Vedlo všechno k tomu, aby to bylo hezký, dobrý album, povedený a bohužel se něco postralo, no. Ať už featama, jako, který mě vůbec nějak nezaujaly a těma písničkama, bylo to takovej, já vím, že sám Robin Zoot říkal, že to dělá jakoby, že si každý najde jako v tom to svý, ale já jsem teda, že to byla taková splácanina prostě. A bylo to pro mě velký šok, protože jsem se fakt na to těšil hrozně moc. A Legendario jsem si jel hodně tu písničku a Kdo, skvělý tracky, i to Givenchy. A takže jsem se na to těšil a jelikož jsem už poslouchal ty minulý alba a měl jsem je hodně naposlouchaný, tak jsem se fakt na tohle těšil a pak jsem se setkal s realitou a docela bolela, no. Takže tohle bylo pro mě určitě zklamání roku, no. Ale prostě těším se, že jo, těším se, když vydá nějaký můj oblíbený interpret nový album, tak jasný, že se těším. No jasný. A těšil jsem se taky na Holy Labello, což je další moje velké zklamání, který vlastně, on dlouho nevydal žádný album od roku 2022, tak nevydal žádný album a takže jsme jako docela dlouho čekali. A on to tak jako by vždycky dropne jako bez nějakého rolloutu, že jako vždycky dá post, že jako vydává album a tohle to. A že ani není moc jako aktivní na Instagramu ani takhle. Že fakt se vždycky objeví na ten drop a takže jsem se na to těšil a cover, jako samozřejmě, to musíme teda pochválit i Bulhara. Jo. I u Bulhara, a Bulhar má vždycky dobrý cover. Jo, vždycky. Fakt jsou hezký, povedený, dobře zpracovaný, fakt jsou dobrý a to teda musím říct i stejný u Labella, který je teda můj oblíbený rapper, shodou okolností a ten má taky vždycky povedený ty covery a teď to není výjimkou. A to album, já jsem z toho cítil prostě zase ten Money Make. A to mě hrozně mrzelo, protože vždycky Labello, když vydal album, tak
to bylo hrozně autentický. Víš co, on rapoval o tom, jak je na hovna třeba, nebo že jako ho nechce žádná, že jako nemá lové, víš co, takový prostě jako s čím se já můžu jako stotožnit, víš co. Je to tak. Ale to teď tak. začal rapovat o tom, jak flexí a o tom, jak má prachy a tohle. No, A to je jako to, co tady dělá spousta lidí, víš co, některých mi to nevadí jako tohle, ale nečekal jsem to od něho. No, ještě to album bylo takový, já nevím, jak to mám popsat, no. Celkově mě to album zklamalo a říkal jsem si, že jo, tyjo, zase, hele, prostě Labelo vydá album, to bude fakt jako banger, těším se na to. Bída. Nevím, co k tomu říct, prostě ty tracky nebyly prostě Labelo, kterýho znám, bylo to něco jiného a bohužel prostě pro mě asi bohužel se mi to nový nelíbilo. No pro mě taky bohužel, že jo, protože já už ať si autotune as fuck, já 1, 2, pop i falzetto diamant, tak já si to jedu jako fakt dost často a ty tracky mám hrozně moc rád a mám k něm jako nějaký vztah prostě k těm trackům a jak říkám, vždycky to bylo autentický hrozně moc, že jsem si právě k něm udělal ten vztah a teď já jako chci hrozně moc na to album zapomenout, jakože se vůbec nestalo a pokračovat s tím, co jako doteď. On má jako taky pár alb jako a vlastně nedává ani moc featy jako a víš co, že té muziky je málo. Jako, no je to jo, tak. že nedává právě featy a vydává jako jednou takhle za čas. Tak doufám, že příští rok nás čeká jako teda ještě musím říct, samozřejmě, jak jsem říkal, vždycky na každém albu, i když ho nejvíc hejtím, tak jsou i dobrý tracky. A tady jsem teda poslouchal Origo tady, kde zase shodou okolností na featu Patrikové ICL, což je skvělý track, je to trošku real, zase říká tam real věci, že nejvíc Origo tady. A Patrikové ICL je taky docela Origo, tak... Takže jim to šlo a ten track mám rád a hodně jsem ho pouštěl ale bolela mě ta rána, no, z toho alba, že je tak špatný, no. A ten Origo tady to nebyla ta náplach, která jako mi to zaléčila, no. Já tady mám, našel jsem si to album celý a mně se nejvíc líbilo asi Up High a Origo tady, jak si už zmínil. Vím, že to intro, ta La Bible, ta byla docela slušná, jako nebylo to jako nic špatného. A jako, ale pak zbytek, konec. Zbytek byla bída, zbytek byla fakt bída. Konec, no. A teda Labelo, to ještě musím říct, tak on vlastně v té pauze, kdy nevydal album, tak se objevil na písničce Nikdy už nebudu ok, od Izomandiase, Niktenda, Bulhar a Labelo tam byl, což bylo překvapivý, jsem to fakt nečekal, že se objeví Labelo takhle u Milion Plus. Bulhar s nima dlouho jako spolupracuje, ale Labela tohle je první kolaborace. A vlastně na tom albu má track s Niktendem, což je hodně hustý. To jsem fakt nečekal. A myslel jsem si právě, když to jako řekl, že vydává album, jsem myslel právě ty vole, že to bude jako hustý. A bylo to pěkně na píču, no. Takže mě to hodně mrzelo, no. To byly fakt 2 moje největší zklamání tohle roku. Ponia a Holy Labelo. Já to mám Swag Side Story a Holy Labelo, no. Takže jako máme to dost podobný. Máme to s Danem dost podobný, protože jsme se o tom bavili a zkusili jsme vybrat jako 3, který bude mít jako podobný nebo stejný. A tak nějak jsme se na těchto 3 shodli. Ale tak jako, že jo, já jsem to bral jako největší zklamání, že jo. No. Můžu říct špatný alba, jo, takže Bulhar, Hard Rico a jako ostatní, víš co. A můžu takhle jet, ale to jsou takový prostě, který jako, jsem dal třeba 2 poslechy jako, ale jako nic, víš co. Ale jako ani mě to nezajímá, jako Hard Rico mě nezajímá, takže prostě jako mě je jedno, že vydal špatný album. Ale se do mě teda ty čísla, no, že to má takový čísla. No. A potom, když vydá někdo kvalitní projekt, tak je to nedoceněný. Jo. Je to nedoceněný. Protože třeba ten Rico dokáže udělat opravdu banger. Dokáže udělat hit. Dokáže udělat hit, no. To je jeho super schopnost, no. Ale bohužel prostě pro ostatní rapery, který jsou fakt dobrý, dávají prostě do té hudby mnohem víc než on, tak jsou nedoceněný. Což je strašná škoda.
To jo, no. No a tak ještě máš něco? Ještě si můžeš zanadávat trošku tady. Ne, za mě ne, hele. Za mě je tohleto asi všechno, za moje nejhorší alba a co jsem k tomu chtěl říct. No, já bych se možná už tohle ukončil a řekl bych ještě nějaké očekávání, co máme na příští rok. Ne, ještě jsme teda slíbili, že se bavíme o O2 arenách. Je to tak. Co bylo letos v O2 arenách, protože jako letos to žilo v O2 arenách, tak první byl Travis, pokud se nepleteme. První byl Travis, tak řekneš něco? No, Travis to bylo nejočekávanější O2 arena z tohohle roku, určitě. Na 100%. Na lístky se nikdo nedostal a kdo dostal, tak nechápu, jako... Já bohužel, hrozně jsem tam chtěl jít, no ale prostě... Dokonce jsem byl i v té frontě, kde se čekalo, tak jsem tam prostě byl docela na dobrém místě, ale reselleři vždycky kupovali prostě po 20 lístkách, takže na mě se nezbylo, no. Což mě jako mrzí, protože to byla skvělá O2 arena. Lidi se to užili, lidi byli jako energický, jako neudělali nám nějakou ostudu v tom světě, když přijel Travis. Spousta lidí jako hejtovalo, že lidi udělají ostudu, ale neudělali. Bylo to energický, sám Travis si to pochválil, takže je to tak. Mě opravdu mrzí, že jsem tam nebyl, protože ta atmosféra tam musela být neuvěřitelná. To se musela chvět celá Praha, že? Přesně tak, tak. To tak je. Pak tam máme další tu arenu, to byl Ektor. A myslím, že Rytmus ještě předtím. Jo, ten Rytmus. To jsem zapomněl. Rytmus. To byla trošku katastrofa, no. To byla trošku jako, říkal, že vyprodáno, ale uzavřel vlastně větší část té O2 areny, aby to jako bylo vyprodáno. Udělal velkou stage, jak my nehejtíme tady, jo, ale prostě udělal velkou stage, zavřel i nahoře nějaký jako ty oddělení a ani možná tak se to jako nevyprodalo, což to asi mu jako muselo mrzet, jako. A prej to jako byla asi dobrá show, jako jo, ale něco, na co se asi zapomnělo hodně rychle. Potom byl, jak jsi říkal, Ektor, tak to byla jako, tam právě on udělal co nejmenší stage, otevřel všechno, že fakt to byla plná O2 arena prostě a dal ještě tu malou stage, aby se tam vešlo do toho kotle co nejvíc lidí a udělal prostě prej jako jednu z nejlepších O2 aren, co vůbec kdy byla. Jo. Souhlasím s tebou, no. Taky spoustu mých kamarádů a známých tam bylo a když jsem se jich ptal, jaký to bylo, tak říkal, že to bylo úžasný, nezapomenutelný a já si myslím, že Ektor prostě dokázal zase, že na to má a minimálně tím, že tu O2 arenu fakt jako vyprodal. Samozřejmě, no, že má tu fanbase prostě. Jo, fakt, že má tu fakt fanbase, silnou, no a jako jeden z mála, prostě, jako. Po té O2 areně vlastně vydal to jeho album Sativa. Sativa, ano. K tomu ještě řeknu jako takovou krátkou věc, že mě zamrzela jedna jediná věc a to, že půlka triku z toho alba byla venku předtím, než to album vyšlo. Což mě hrozně zklamalo, protože jsem čekal, že to album bude plný triků, který jsem nikdy neslyšel, který prostě budou fakt jako úplně nabitý, ale i když tam byly fakt dobrý triky v tom albu, tak bylo to jenom půl album. Fakt bylo to jenom 5-6 tracků a to... Je to škoda. Ale jako vlastně chápu, že na tom outučku chtěl zandat ty velký písničky, který jakoby vydal už předtím. Asi to všechno vedlo k té O2 aréně, že jo, a ta Sativa jako, tam že jo, má cover, že jo, má tam i část té O2 arény, jako, tak asi to je prostě spojený s tím velkým koncertem, no. A ještě klip Pro štěstí, ten se vlastně natáčel i v té O2 aréně. No, live, že jo, no a dneska má teda Viktor Šín vyprodanou O2 arénu sám. Tak jsem na to zvědavý, no. Já taky. Uvidíme příště, když tak zhodnotíme, co se dělo, jestli to byl propadák, nebo jestli super, ale myslím si, že Viktor nemá jako co zkazit. Jako jsem zvědavý na hosty. Co si myslíš, že kdo tam s ním bude? No tak Kalin tam bude na určitě. 100%. Tak ten jako určitě, no. Mohl by tam být Kojo, ten by tam mohl být, Izo by tam mohl být taky. No já si myslím, že Izo tam bude. Izonek by mohli být oba. Izonek, no protože mají Zema Blue, tak aby mohli dát Zema Blue. Jo, tak to bude, no. Jako možná, bude. Že tam budou ty lidi z nového alba. Ne, ale počkej, on vlastně říkal, že to nový album v O2 aréně nebude. Ne, že nevydá potom album.
Takhle to psal, ne? Ne, já právě myslím, že říkal, že nekupujte tu O2 Arenu protože jsem vydal nový album, že ho tam dávat nebude. No to právě vydal předtím, že jo? Že jakoby, bohužel nevydám letos v O2 Areně album. Já jsem právě myslel, že on... A potom vydám ho hned a dal prostě ven album. Jo, takhle. Po půlnoci. Já jsem právě myslel, že to album... No, můžete nám napsat do komentáře, jako možná jste chytřejší, už jako jsme starý, už jsme trošku starší, ta paměť prostě krátkodobá je horší, no. Ale myslím si, že právě říkal, že to album vydá a že ho nebude dávat na té O2 Areně, která je vlastně dneska. 7. prosince. Uvidíme, já si nejsem jistý, když tak si to dohledáme, nebo vy nám to můžete napsat, jak už Žán řekl. A to je pro mě asi všechno. A tak můžeme se teda možná pobavit o těch očekávání na příští rok. Co by si chtěl jako v tom, co se stalo v tom příštím roce v rapu? Nebo mi řekni jako to album, který by si fakt přál, aby vyšlo. No, přál bych si nový album od Jixna. Jo, o tom jsme zase od album Obsidian neslyšeli. A to je hodně dobrý album taky. No to je luxusní album, já Jixna mám strašně rád, ale prostě bohužel nevydává, jako vím, že někde jako je občas na nějakých storkách jako... Jel za Karlem do vězení, jako bude se účastnit toho, myslím si, že teď bude mít v Bratislavě koncert, tak si myslím, že tam je, že je to, no. Že potom, jak jeli kluci jako z Milion Plus za Karlem do vězení, tak právě už ani nejel Kamil Hoffman. A to byla taková první jako předvěst, že už asi jako není Milion Plus, no. Ale Jackson se jako furt jako k ním přidává. No jako. Jasně. Ale... I když nevydává hudbu. No jasně. 2018, jak jsem řekl, vydal to album Obsidian a od té doby prostě ticho. No to není 2018. Ne? Kdy to je? To je 2020 něco. A já zatím můžu teda říct, na co se já nejvíc těším, tak já se těším na Gold Kid 2, jelikož i Deky, i Nintendo... se, promiň, přeruším tě, je to 2021, není to 2018, ale stejně jsou to 3 roky a já čekám na album. Jsou to 3 roky, no. Já se nejvíc těším teda na Gold Kid 2, kterou i Nintendo, i Deky jako potvrdili, že by nejspíš měli vyjít teda příští rok, že se na to nejvíc jako vrhnou a vypadá to, že si nad tím dají fakt záležet, že jako to nechtějí odfláknout, že na tím chtějí pracovat a to, že jako vidějí tu váhu, že jako spousta lidí to chce, jo, že to je fakt žádaný album a že nesmějí zklamat ty fanoušky. Tak jsem zvědavej, co to bude. Jsem na to fakt zvědavej, no. Protože Gold Kid 1 je legendární album a tak jsem zvědavej, no. Jo, já si myslím a doufám, že to bude takový jako napravení té jeho reputace z tohohle roku pro nás, že to v gastro nejsou lidi se, jak jsme říkali, už moc nepovedlo, tak snad si u nás napraví reputaci, no. Určitě, no. Jako budeme doufat zas, no. Tak pak se to probereme, jak to vůbec zapadlo, no. Ano, až to vyjde a uvidíme. A Jackson by mohl, no, nový album. No je to už doba, prostě 3 roky, jako to. Já mám fakt rád vždycky na jakýmkoliv byl featu, tak prostě zářil. Bohužel. Teď nebo Grál, že jo? Grál, to je 2016 možná. To je, no. A jako to by bylo hustý, kdyby Grál 2, ale myslím si, že už to nedopadne. To nedopadne. Ale chci říct, že jak tady máme pokračování, jak jsem říkal o tom Gold Kid 2, tak Izomandias měl vlastně Izomandias 1 a teď vydal Izomandias 2 zpátky na svou planetu minulý rok. A to teda jako se mi zdá, že i když je Izomandias 1 kultovní, nebo jako fakt braný jako jedno z nejlepších CZ alb, tak to nový, to pokračování, to nějak neschodilo. Což jako měl velký, jako těžký úkol, byla ta, jako ta hranice jako vysoko daná a zvládnu to. Zpátky na svou planetu je hodně dobrý album, no. A ještě máš něco? Za mě to je asi všechno. Třeba si ještě na něco vzpomenu a zmíním to v dalším videu, ale za mě opravdu top 1, který jako fakt na co se těším a chtěl bych, je ten Jackson. A tím bychom mohli asi ukončit ten díl, náš první. Máme už nějaký 2 hodiny nahraný. Myslím si, že na první díl dobrý. A jo.
Budeme se teda těšit na další video. Určitě. Neváhejte nám psát komentáře. To je... No už určitě máte rozepsaný velký komentář, tak teď už ho můžete odeslat a my se ho přečteme. Follow na Instagram, TikToky a hlavně odběr tady, to nám nejvíc pomůže. A like samozřejmě. A like. Děkujeme. Děkujeme.